Představíš se, nebo tě máme představit sami? Klidně mě představte, pánové. Tak my už víme, jak se vždycky představuješ, kluk s kamerou, co točí videa, takže toho tě asi ušetříme. Ale bylo zajímavé, že my jsme ti na začátku nabídli pivo a ty si řekl, že si pivo nedáš. Proč? Proč? Ano, a nedám si ho, protože běžím v neděli půlmaraton a říkal jsem si, že bych neměl do té doby pít. Je to tvůj první půlmaraton? Je to můj první půlmaraton a vůbec jsem na to netrénoval. Nejvíc, co jsem uběhl, bylo asi 13 kilometrů. A, takže jsem z toho jemně nervózní, takže jsem si řekl, že radši nebudu pít a jíst večer McDonald's. Takže tak, to je jediný trénink, který budu dělat, že nebudu pít. A jaký byl ten důvod vlastně se rozhodnout běžet půlmaraton? Protože nás oslovil Ranček na spolupráci a my jsme zároveň chtěli s Honzou udělat video o místech, kde si v Praze zaběhat. Takže jsme tohle propojili, že jsme udělali tohle partnerství, kdy jsme udělali epizodu, kde v Praze běhat a zároveň poběžíme, Honzík poběží celý maraton a jenom půl maraton a bude z toho nějaký jako krátký video, nějaký vlog. Jo, takže takový. Z toho bude epizoda. No, epizoda byla kam si zaběhat a tohle bude už jenom takový jako sranda. A proč ty dáš jenom půl maraton? Protože bych neuběhl 42 kilometrů prostě nikdy. Tak ono to dáš, ne? Prostě když se hecneš jako pomalu, nevíc. Ale... Já myslím, že ano, když se hecnu, tak dám půlmaraton. Pomalu. My jsme běhali závodně, ale běhali jsme kratší tratě. Aha. A jako nejvíc, co jsme běželi, tak 20 kilometrů. Já jsem běžel 20 nedávno. Tak 20, no. A v pohodě. No, tak jako my jsme spíš běželi jako na nějaký ten výkon, no. Takže... Na čas, jako že jste chtěli. No. Ale jako bylo to pro nás dost, jako maraton bychom taky nedali. No, to bych nechtěl. Jo, jako 20 je hodně, ale když si běžíš svým tempem a pokud... Jsi někdy běhal nebo aspoň někdy něco děláš, tak to podle mě jako je v pohodě. Máš nějaký cíl, kolik chceš zaběhnout? Ne, absolutně žádný cíl nemám. Mám cíl doběhnout. Ano, to je můj jediný cíl. A kdybych mohl ještě jako uběhnout 22, abych se to zaokrouhlil, tak to by se mi líbilo, že bych běžel chvilku dál. A my jsou hrozně striktní kolem toho maratonu. Oni to berou všichni hrozně vážně. Tam je tupé na metry. No, no ale i jako ta organizace nebo ty běžci, že to berou hrozně vážně. A vlastně jediný důvod, proč jediný sport, který dělám, je běh, je protože k tomu nic nepotřebuju, jenom ty boty. A dneska, když jsem procházel tím expem a tam ty můžeš utratit 20 tisíc, jenom aby si vyběhl. A mě vlastně hrozně štvou všichni takový ty... Jo, že cyklisti v Praze vypadají všichni jako úplný kokoti, že nejdřív se musí oblíknout jako debil, aby mohl sednout na kolo. Proto si myslím, že existuje nenávist vůči cyklistům. Přitom to je normální dopravní prostředí. To je jako kdyby ses oblíkl jako závodník, když by jel autem, ne? Že by si jako za helmu prostě protipožární oblek a pak teprve by si jel tím autem. Tak mě překvapilo, kolik existuje věcí na to běhání. Já prostě běhám v teplákách. Jo, ale přesně to, co říkáš, k tomu nic nepotřebuješ. No, vyběhneš jenom a to, že se někdo právě nakoupí věci za 20 tisíc, tak to právě většinou dělají ty, co moc běhat neumějí, mi přijde. No, uvidíme. No, celkově jako Praha není asi moc pro běžce nebo i pro cyklisty. Jo, myslím, tak Praha je město, tak si myslím, že je pro všechny. A, nebo ne, já myslím, jako, že není moc vhodná. Nejsou tady ty jako cyklotrasy. Jsou všude kosky, že jo, my to známe, my jsme jezdili na elektrickém longboardu a to se nedá prostě. Jasně, a myslím si, že kolo zvládne kostky rozhodně líp než longboard nebo koloběžka a myslím si, že město by mělo fungovat pro všechny, jako cyklisti, auta, veřejná doprava i kola a teprve pomalu se to asi učíme nějak, že na tu silnici jako patří vlastně všichni. A já nenávidím cyklofašisty a nenávidím ty stejný prostě magory v těch autech, který všichni mají pocit, že to je jenom pro ně. Stejně tak chodce, který by všude udělali pěší zóny. Ne, jako má to být nějak všechno pohromadě. A třeba, jaký je tvůj názor teď vlastně na to zavření toho centra pro cyklisty během dne? No, ten zákaz se nikdy neaplikoval. Já jsem viděl ty čáry namalované. Čáry namaloval pan Lomecký. A nikdy nevzešlo to v platnost. A byla to přesně jeho bitva s cyklobláznama a on byl anti-cykloblázen. Cyklofašista. Ano, tak, no on byl proti cyklistům, on by chtěl všude auta a zase cyklisti chtěli všude kola, takže to došlo až do toho, že tyhle ty šílené strany se potkaly tak. On bohužel byl starosta Prahy 1, takže všude namaloval čáry a řekl, nikam nesmíte. Přitom to šlo řešit poměrně jednoduše a to tak, že třeba Staroměstský náměstí je pěší zóna, to znamená kola tam nesmějí, ale mají tam výjimku. A on kdyby v tichosti sundal tu výjimku z těch značek, takže by zakázal vjezd kolům na Staroměstský náměstí, tak rezidentům by to bylo úplně jedno. Já neznám někoho, kdo by na kole jezdil přes Staroměstský náměstí, mimo jako někdy možná ráno, ale pak už to stejně technicky nejde. A těch toho, čeho se skutečně chtěli zbavit, to jsou ty elektrické koloběžky, takový ty, jak tam pronajímají, tak tím by se jim to podařilo.
A samozřejmě i městská policie by mohla jasně dostat jako za úkol, pokud někdo tu věc používá jako dopravní prostředek, tak přimhuřte oko a můžete třeba domluvit domluvou. Ale pokud někdo tam jezdí dokola a smykuje a ohrožuje lidi, tak tomu dejte pokutu. Ale k tomu nikdy nedošlo. Ty jsi mluvil teďka o starostovi Prahy 1. A už bývalým, ale teďka jsem viděl na Twitteru, že ty hodně komunikuješ se současným primátorem. Nekomunikuju s primátorem, komunikuju s jeho dvěma klukama, který mu dělají tyhle ty takový vanobí prchalové, ale moc jim to nejde. Sorry, kluci. Mě by právě zajímalo, jaký ty máš názor na primátora. Já o tom musím vždycky přemýšlet, o tom, co řeknu. Přemýšlej. My ti pak taky můžeme říct názor. My jsme se s ním taky setkali. Vy jste se s ním setkali? Tak začněte vy. My jsme se s ním setkali, to bylo zajímavé, že vlastně na Seznam přišel mail, že by se s náma rád setkal ohledně Černoty. Tak jsme řekli, tak pokud se s náma chce setkat, tak proč ne, my jako tohle nevyhledáváme, ale rádi se setkáme. Ale ten mail byl přes prostředníka. Přes prostředníka, nebyl... nějaký zaměstnanec Seznamu to prostě vyřizoval a přišlo nám to jako, že on... Přeposlaný. Že to přeposlal. Tak jsme napsali právě asistence a ta se jako strašně divila, jakože píšem, ale jakože jo, že se sejdem. No a pak nakonec z toho vyplynulo, že on se s náma nechtěl sejít, my taky ne, nebo jakože že ta iniciativa nepřišla ani od nás, ani od něj. A oni si mysleli, že my se s nima chceme sejít a my zase, že oni. No nakonec jsme se jako sešli, bavili jsme se o problémech Prahy, on se nás ptal, jako, jaký my na to máme názor, co si myslíme, že je tady největší problém, my jsme se ptali jeho. A byla z toho docela taková jako zajímavá debata, každopádně trvalo to asi jako hodinu, takže těžko si udělat nějaký názor. Každopádně vlastně, když jsme se ho zeptali, co je podle něho největší problém, tak z začátku řekl, že já když jsem nastoupil, tak jsem si myslel, že to je smog. To jsme se tak jako zamysleli, jako to jsme si říkali, to se nám pak nezdá. No ale pak v průběhu jsem to jako změnil, tak si říkám, že možná doprava, jakože je největší problém. Ale teď, když se mě jako aktuálně ptáte, tak si myslím, že to je jako nedostatek bytů. Což já souhlasím. Jako, no, on neřekne dostatek bytů a řekl byty. Byty. Podle mě s tím souvisí jako počet a ceny. Takže kluci z Kladna a kluk ze Zlína řešili problémy Prahy. Přesně tak. Náplava. Tak díky, že jste nám to vyřešili tady. Už je to hotovo. Je to vyřešený, už můžeme jít dál, další téma. To si asi myslím, že má pravdu, no, pan primátor, že byty jsou problém a teď vyšla ta tabulka, jak se zvyšovaly ceny bytů, že za posledních 6 let, pokud se nepletu, dvojnásobně vzrostla cena za metr čtvereční. Tak to jsem si říkal, jak všichni byli hotoví z bitcoinu. Hmm. Tak možná měli všichni investovat do bytů tehdy. Jenom přeměnili měkký za tvrdý i. Jasně, vtipnej. Ale to je taky dobrý být vždycky jako kritický. Já se snažím být furt vůči kritický, nebo ne kritický, ale... Teď řeknu něco hodně zlýho. Pirátská strana není úplně politická, ale trošku fanouškovská. Všichni jako vlastně milujou a mají pocit, že ty, když tam jsou, tak už všechno bude dobrý. A některý lidi třeba, se kterými se znám osobně, tak mají pocit, jako hele, on nás kritizuje, a teď my jsme ty dobrý. To předtím tady byly ty špatný, ale takhle já se na to z práce pozice jako někoho, kdo točí v Praze, přece dívat nemůžu. Že, no, jo, a teď já vlastně pana Čižinskýho znám, teď já se s ním znám odsaď, tak teď už jako nebudu nic kritizovat. A teď já pana Hřiba, když jsem se s ním předtím viděl tamhle, takhle to jako nefunguje úplně. A myslím, že s těma bytama má určitě pravdu. No. A smog, která já nepocituju, a doprava považuji za jedno z nejlíp dopravně vybavených měst, v jakém jsem kdy v životě byl. Tohle vidíme stejně. No. To mě spíš přijde jako blbost. No. Já jsem teď shodou okolností poslouchal jeden podcast, kde vlastně říkali, že možná kecám, ale pak pamatuju si to takhle, že Česká republika je na tom na 11. místě jako v cenách za byty a dokonce ani v Německu nebo v Rakousku nejsou tak drahý byty, kromě Mnichova, myslím, jako u nás. Což kde vlastně v Berlíně se přestali, nebo obecně v Německu se přestali stavět nějaký ty obecní byty, takže tam vlastně jsou jenom ty developeři a je tam strašný velký biznis a mají tam nějakou tu krizi právě těch bytů už nějakou dobu. A teď vlastně něco takového máme u nás. No. Jako je to něco, čemu vůbec já nerozumím, takže nevím, jestli to funguje tak, že se vystaví víc obecních bytů a pomůže to, ale jako z osobní zkušenosti vím, že jako, když to, že já osobně vím ve svém okolí o 10 volných obecních bytech, tak si taky vždycky říkám, jestli pak možná by měli nejdřív řešit, že mají volné byty obecní na Praze 2
všude lidi budou vědět o dalších, tak jako nejdřív ty zabydlet. Ostatně pro prázdný místa v Praze nemusíme chodit daleko. Všechny baráky, které jsou za magistrátem vedle Skautského institutu, které asi znáte, tak celá ta řada těch domů směrem k magistrátu je prázdná. A prázdná třeba jako 6 let. Hmm. Představ si, že vlastní 6 domů na Ústroměstském náměstí, nebo kolik jich je 5. A necháš je prázdný, no to je naprosto šílený. A takže jestli se takhle chovají i k ostatním bytům, tak spíš než stavět nový, by možná měl říct, hele, a kde jsou teda klíče od těchto bytů, tak možná je začneme pronajímat, aby těch bytů bylo víc, což asi teda sníží tu cenu, ale já tomu nerozumím, já nejsem ekonom, jak mi všichni ekonomové vždycky vysvětlují. A co ty si myslíš o tom, co chtějí teďka udělat Piráti? A o tom, že vlastně díky tomu, kde není ta spotřeba energie, tak zjistí, který ty byty jsou prázdný. Já úplně nevím, jestli tohle je hodně zkratka, co jste teď řekl. Tak. Nejsem si jistý, jestli to takhle skutečně bylo. Vím, že tím trošku trpěli mediálně. A jestli je v tom náhodou nechtěla pak vykoupat taky opozice, aby je na něčem nachytali. Hele, nevím, nemám na všechno názor. No, tam bylo jestli takhle. Jako někdo chce mít volný byt, ať ho asi volný má, to fakt nevím, to nedokážu posoudit. Já zároveň jako vím, že s vlastnictvím nejsou jenom jako svoboda, ale i nějaké povinnosti. To, že máš auto, znamená, že na něj musíš mít pojištění a musíš se nějak chovat, musíš ho mít někde zaparkovat, nemůžeš si s ním dělat úplně, co chceš. Asi tak stejně i s bytem, ale nevím, jestli má existovat povinnost, že tam jako někdo musí bydlet. Ale rozhodně. Ne, tam to nebylo takhle, že musí bydlet. Já to rozvedu, abych to neříkal zkráceně. Tam bylo, oni chtěli zjistit, který ty byty jsou opuštěný. A v čem je ta opozice vykoupala, tak bylo, že oni potom nějak chtěli zvednout daň na tyhle byty, které jsou opuštěny. Nebylo to, že tam někdo musí bydlet. A to třeba mně přijde, jako jakýmkoliv způsobem, pokud jsi schopný zjistit, jenom aby si věděl, jak ten problém je velký, tak to mně přijde, pokud to je anonymizovaný, tak jakýmkoliv způsobem. To znamená, pokud by oni na konci řekli, ale máme v Praze 100 prázdných bytů, tak, řeknu, tak to vůbec neřešte, jako to je asi na velký město jedno. Ale pokud by řekli, v Praze je 10 000 prázdných bytů, tak by řekl, jo. No to je průšvih, jako to pojďme začít nějak řešit a asi teda, já nevím, řekněte těm majitelům, hele, proč je ten byt prázdný, oni říkají, nevím, je to jedno, jako. Tak to je nějaký krok B. Ale zase samozřejmě mnohem větší problém, jako jsou krátkodobí pronajímání, já to nechci jako říkat, prostě Airbnb furt dokola, ale to je jako velký fuck up, protože, a není to jenom o tom, že někde dělá někdo v noci bordel, ale na to je navázaných jako tisíce věcí, které si vůbec nikdo neuvědomuje. Jako to fakt můžeš prostě mít seznam 100 věcí, které to vytváří nějaký problém a najednou si říkáš, a jo, to mě nenapadlo. Oni vyprodukují víc odpadku, oni mají jiný, oni potřebují jiné věci, oni potřebují tohle, oni potřebují tamto, protože jsou tam na 2 dny, ne na celý život. Jako. A najednou vlastně to udělá fakt velký problém. A do toho si myslím, že to město má fakt zasáhnout. A zase na druhou stranu teď vlastně Piráti přišli s tím, nebo ne teď, ale od té doby, co jsou vlastně tady v Praze, tak přišli s tím, že by se neměl státní majetek prodávat a že se musí jenom pronajímat. Takže vlastně pokud jsou nějaký volné byty nebo nebytové prostory, tak jejich iniciativa je to, aby se to pronajímalo, což nemám, si myslím, že je super. Jasně, 6 let prázdný byt, tak od té doby, co nastoupili, si ho nikdo dál nepronajal, tak tady tečou prachy. Já se nemyslím, jako, že to bude ze dne na den, jo? Ale jako, že já si myslím, že by mohlo být. Jako. Je jistý, že ho neprodají nějakému cizinci, který pak tady bude pronajímat. Ale jako to, že ty byty jsou prázdné, to je jako náš majetek. To není jako, že Praha, že tam je nějaký pan Praha, který to nepatří Hřibovi, ty byty. To jsou jako nás všech obyvatel Prahy. A ty prachy jdou do našeho společného rozpočtu, ze kterého se nám pak tady postaví silnice. Jestli to dobře chápu, teda ty rozpočty, že jo. A to mně přijde, že to mě to vlastně jako osobně štve, že prostě vím, že v baráku, kde bydlí moje máma, jsou 3 volné byty. Když se říkáš, ty jo. Jako z každého bytu můžeš mít 15 a to za těch 6 let, když to spočítáš najednou, kolik ti tady teče peněz a kolik takových baráků je, tak je to fakt raketa. A pak ti někdo řekne, že nemá prachy na policajty, což je prostě úplný bullshit. Se tváříš tak přísně. Ne, přesně jako to, co jsi říkal s tím Airbnb, tak podle mě tobě, nebo asi ti píšou stejný lidi, co pak nám, a taky se nám ozvali prostě majitelé několika bytů v dlouhý centru a řeší tyhle ty problémy, co si přesně ty říkal. Začíná to tím bordelem, odpad, posílali nám nějaký screeny z kamer, že tam chodí prostitutky. A milion věcí. To fakt není jenom jako, že to je noční klub, přesně prostitutky, kouřej tam, dělají vlastně večírek, ale pak to je i takový, že nezamykají, neumějí zamknout, takže najednou ten barák tam musí dát mříž. X dalších, jako ne ztratěj se, ne, něco, no, to je plno. Prostě, no. To tak, no. Takový známe takový, který ztratí klíčky, že jo, Martine? No, Martin se na jeho obranu, on se ztratil i s klíčema. Jo. A ty využíváš třeba Airbnb, ty jsi takhle v zahraničí? Moc ne, popravdě, jako asi bych to spočítal na prostě jedné ruky. Používám Hotels.com, který mám docela rád, a jednou mě šoupili skrz hotel zprávy do nějakého Airbnb, že jsem si jako buknul nějaký, nevím, co to bylo, a že už měla nějaký jich Francie, a
A najednou jsem tam přišel a byl to byt. A teď tam jako nebylo povolení, nebyla recepce, nic. A já jsem prostě napsal hotel, tak to ani náhodou, to jsem prostě nevěděl. A vy mě vraťte peníze, protože jestli chci bydlet v bytě něčím, kde si musím přivízt vlastní povlečení, tak ať to je na Airbnb a ne na hotels.com, to jsem byl tehdy naštvaný. A přijde mi, že cenově to vychází často úplně stejně, jako, že to zase není takovej, že by to bylo jako úplně extrémně levnější. A já teda jezdím do specifických destinací, já jako nejedu do centra Paříže, co bych tam dělal. Tam to není moc hezky. Tam jsem byl jednou a fakt jsme se tam báli. Ne, tam jsme, my jsme tam přece natáčeli. Ne, to ne, pamatuju si to, jak jsme tam byli natáčet ještě, když vlastně si byl na streamu s Lukášem Záhořem, jste nás vyslali do Evropy, aby jsme udělali tak jako nezapomenutelný po Evropě. Pamatuješ si to nebo ne? Byli jsme v Londýně, v Paříži a v Římě a byly to vlastně takový ty sociální experimenty, co jsme točili u nás. Příklad, ležíš na zemi, vedle tebe je peněženka a teďka jestli ti lidi pomůžou nebo ti seberou ty peníze. A zrovna tohle jsme právě... A vysílalo se to? Jo, vysílalo. To jsme udělali právě, udělali jsme z toho sestřih vlastně Londýn, Paříž, Řím jako versus prostě tyhle ty města. No a v Paříži, když jsme byli, tak tam se nám fakt líbilo nejmín. To bylo, my jsme bydleli v tom okrsku 10, nebo jak se to jmenuje, tam, kde vlastně se staly i pak ty útoky následně, to bylo měsíc potom snad. Tak a musím říct, že já teda nejsem rasista, ani mi nikdo nevadí, ale tady to bylo fakt... Že jsme se báli. Všechno, co řekneš před, ale je zbytečný, ale pokračuj. Dobře, bylo to blízko hlavního nádraží a bylo tam spousta černochů a ačkoliv bych si jich normálně nevšímal, tak musím říct, že fakt tady jsme se strašně báli, protože nás otravovali, my jsme tam chodili s technikou, my tam prostě byli tam bezdomovci, žebráci. Bylo to ovlivněné tím, že právě když jsme natáčeli, tak jeden nás tam okrad a ve chvíli, kdy jsme mu to jako odhalili, že natáčíme, tak místo, aby jako nějak, já nevím, nám to tam třeba vrátil, tak bylo to ještě víc vyhrocený, takže, takže z toho. No. Ale celkově i ta Paříž prostě asi na nás nejvíc zapůsobila. Jako tam vlastně Eiffelovka, no, sakr care. Chápu, kluci a... Skladne. Ale, právě, no. Kladné, já bych se třeba v Kladně taky bál. Kladné je nejlepší, že jo? No to je nejhorší, to neříkej. Proto jsme se odstěhovali sem. Ale když jsme narazili na ten stream, tak to mě zajímalo, proč ty si vlastně jako spousta autorů nešel na MOL. Protože jsem zůstal v Seznamu, respektive šel jsem dělat do Seznam zpráv. A jakože bylo tam, předpokládám to, že ses rozhodoval. Lukáš ti asi řekl, jdeš se náma nebo ne? To neřekl, jdeš s náma nebo ne. A já jsem řekl, že bych s ním rád dál pracoval, ale nakonec jsem chtěl zůstat s Honzíkem v Seznamu a rozhodně ne ve streamu. Jakoby. Mm-hmm. Že jsme se jenom vlastně posunuli v TT. Ale jako Lukáš dál zůstává mým blízkým kamarádem a Martin Krušina blízkým přítelem. Stejně jo, tak o tom nepochybujem. Jako, no, ale... Takže tam šla právě většina lidí. No, a ty vlastně asi no, jediný Honzíkem. Všichni mimo si... vás a Honzi Tuny. A Kazmi. A tak nás nikdo nepozval, ale že? Vás nikdo nepozval, aha, ježiš, tak to je ten rozdíl, že jo? No, tak jako, co bych tam dělal s lidma, který neznám. Já jsem prostě byl s Honzíkem a šel jsem, jako já jsem vlastně v Seznam zprávách znal víc lidí, než ve streamu. A do MOLu se mi nechtělo prostě, to je složitý. A když už jsme vlastně u Honzy Mikulky, tak... Sorry, jestli to tady nepípá. Když jsme u Honzy Mikulky, ty jsi vlastně spolupracoval v začátku s Markusem. A proč? Nebo kde se vaše cesty rozešly? Jasně. V první řadě asi já točím teda videa už fakt víc než 12 let. A takže jsem různě je dělal s různýma lidma. Nicméně na projektu nejdřív Město podvodů a pak Praha versus Prachy jsme dělali s Markusem. A nemyslím si, že jsme se jako rozešli, ale nějak jsme prostě dotočili to, co jsme chtěli natočit. Mm-hmm. A Honzík, který nastoupil do streamu s úkolem, ať zkusí dostat streamácký pořady do zahraničí, tak přišel s nápadem, že uděláme Honest Guide, nebo tehdy se to jmenovalo Prague Guide, nebo něco. Napsal scénář a vlastně řekl, pojď to zkusit natočit a natočili jsme to. Ale jinak jako s Honzíkem jsme dělali dávno předtím x jiných věcí. Třeba Ruda z Ostravy Ostrava jsme dělali s Honzíkem, nebo já nevím, jako když byl stream v úplných plenkách a rostli tam všichni možní tvůrci, tak jsme jako s Honzíkem, myslím, dělali plno věcí. Ale znova, už si nespomenu, jestli jsem za těch 12 let natočil 1000 videí, tak je to málo, možná víc. A na kterých jsem jako nějakým způsobem spolupracoval, tak to taky budou jako mraky. Jakože už si prostě přesně ani nepamatuju, co všechno jste ještě dělali vy a všichni ostatní. Tak ty jsi byl na streamu úplně od začátku, že? Když tam byly ještě Vira Brothers. Když tam byli Viral Brothers, tak ty přišli asi třetí rok poté, co se založil stream. Jmenovali se Klomr Show, kterou dělal Čeněk.
a Erik Meldík, který se jmenoval Meldíček, přes dívku měl. A Klomer Show bylo prostě skvělý, Čeněk byl výborný. Pak začali dělat něco, co se jmenovalo Sketch Brothers, to byl jako takový první jejich pořad. A pak řekli, a tak teď my budeme Viral Brothers. Sketch Brothers? Jo, myslím, že Sketch jo, Brothers. Jo, myslím, že Sketch. A, no a je vtipné, já mám všechny tyhle lidi furt uložený takhle v telefonech, takže Čeňka, teda mám jako Klomer Show zde Čeněk, Meldíčka mám asi jako Meldíček a Kazmu mám jako Kazma Leoš, protože jsem mu vždycky říkal, ty chceš být jako Leoš Mareš a jednou dnes se ti to podaří. Vídáš se ještě s nima nějak? To pomálu, no. Hmm. Vlastně asi jenom s Honzíkem, jako z té staré dobré party a pomálu. Sleduješ třeba jejich tvorbu Viral Brothers? Nevíš vůbec, co dělali? Nevíš, takže nikdy. Viděl jsem to první video, který dělali s Honzíkem, tak to jsem viděl. Hmm. To bylo nějaký debilní keci Pražáků a jinak jsem nic viděl. Viděl jsem nějaký, že se převlíkají za nějaký superhrdiny. A pak jsem taky viděl, že dali hovno na nějaký auto a pak se s nima pere nějaký pán. Jo, a to na mě vyjelo někde jako na Facebooku prostě nějaký video. A tak, protože myslím, že Facebook z nás vytvořil už jenom takový jako brambory, který se koukají ráno na videa. A tak se tak vždycky scrollu ráno a najednou říkám, hej, to jsou kluci. Tak to mě přišlo úlet. To je hrozně vtipné, jak ty starý virály zvirálnějí znova po prostě x letech. Jo, to jo, to jo. Jsem viděl u Lukáše Veverky na jeho nějakém talku, byl kluk, už nevím, jak se jmenoval, tak mluvil o tom, že dělá jako virální videa, že to jako téměř vlastně garantuje, že to video zvirální. A jedno bylo, když vyšel první iPhone, tak udělal jako falešnou aplikaci, že se to namířil na lidi a on jim to sundalo v oblečení. Mm-hmm. A já jsem si to video našel, skutečně mělo prostě obrovský zhlédnutí, ale bylo vtipné, jak jako vždycky jednou za dva roky ho někdo znova nahrál. A znova mělo prostě 50 milionů views. A to mi přišlo fakt vtipný, jak... Mně se to taky stalo třeba s tím Feminorem, jsem dělal nějaký video. A takhle přesně scrolluju Facebookem a říkám, hej, moje video na stránce vtipky a srandičky a mělo... Někdo to reuploadnul. No jasně, protože ty lidi už to nepamatují, že? Ty můžeš recyklovat ty videa, protože dětem, který, když já jsem začal dělat videa, a dnešním 15-letým bylo 2. Je to samý stream a YouTube, prostě videa, co na streamu už dávno všichni viděli, tak hodíš na YouTube a teď to tam udělá 200-300 tisíc a jsou to úplně noví lidi, co to v životě neviděli. Když už jsme u toho začátku, takhle toho streamu, tak ty jsi byl vlastně člověk, který nás dotáhl na stream. Jak to tenkrát bylo? To si... Teď přemýšlím, jestli řeknete, takže dík, anebo dík? Ne, fakt dík, protože to musíme říct, že kdyby si ty nenapsal v tenhle moment, tak my asi už videa neděláme. Protože zrovna to byla ta chvíle, kdy my už jsme byli na vážkách, že nás to stálo nějaký prachy. V tu dobu jsme moc peněz neměli, protože jsme oba studovali. Teď už je máte. Teď, no jak nám říkal Lukáš, když jsme přišli na stream, kluci, bohatý se tady nestanete, ale zviditelníte se. Takže bohatý pořád nejsme. Někdo si vás všimne, zatím se nás jako taky moc lidí nevšimlo, ale snažíme se o to třeba právě teď. Ne, jako určitě to bereme pozitivně. A to ještě, jak jsme se bavili o Viral Brothers, tak my jsme se s nima potkali jednou na nějaký stream akci a když jsme se tam jako spolu bavili a oni nám říkají, vy když jste začínali na YouTube, tak my jsme vás sledovali a vy jste byli jediný, který byli vždycky jako nám v patách, že jste byli za náma a takhle. Vy jste měli zůstat na YouTube. Tohle nám řekli oni. Vy, kdybyste zůstali na YouTube, tak prostě máte ty čísla, co my, jste prostě jako dávno za vodou. A tohle nám řekli jako oni, což my si jako nemyslíme, protože bychom nepokračovali vůbec v těch videích a jsme rádi, jako že si nás angažoval. Ale zajímá nás, jak to bylo. Jestli ty sám prostě si přišel s tím, že hele, našel jsem nějaký kluky na tak YouTube. To byla víceméně moje práce. Jo? No, jasně. A vlastně vždycky jsem se snažil jako najít někoho nebo nějakou nebo něco, co mě přišlo dobrý a vlastně přitáhnout to na ten stream, kde jsme se snažili ty obsahy kultivovat. A víceméně dost podobným způsobem jsem se já dostal na stream, kdy tehdy Vlasta Čtvrtničková nám napsala na náš jako YouTubeový kanál v roce 2006. Kluci, děláte super věci, přijďte na kafe do streamu. A já už jsem tehdy jako o streamu věděl, ségra mě tam tlačila. Na streamu bylo prostě nevím, pár videí. My jsme si takhle s nima tehdy tak stejně plácli a já jsem vlastně stejným způsobem tahal x dalších lidí na stream. Mm-hmm. No a snažil jsem se jako, tak nevím, tak jestli říkáte, že to bylo dobrý, tak jsem za to určitě, rád. Určitě. A tak jsem za to rád, že jste teda taky dlouho, kdy to bylo za rok, přemýšlím, kolik bylo let? 2014, jo, tak to není tak dávno. Nebylo to 2013? 2013 jsme začínali mi točit na YouTube, možná jo. Si nás oslovil 2013, ale vím, že jako první smlouvu ze streamem máme 2014. Jo. No, 5 let. No, jo, už je to taky nějaká. Plno věcí na tom streamu vzniklo, no, plno.
A Plno teďka zaniklo, jak vznikla televize Seznam, nějaký zmizeli úplně. Jo, vlastně značka Stream jako taková asi... Asi zanikla. To já nevím. Asi ne, ten kanál tam je jako pořád. Asi ale... to bude jako jeden z těch producentů toho obsahu. Přesně tak. To asi jo, ale stránka jako taková už teda není, nebo je to prostě součástí televize Seznam, asi tam jde o to hlavně jako dostat ten obsah dohromady. Ač tam sedím, tak do tohohle jako už nekrafám, nebo dřív jsem do toho na Streamu hrozně furt kecal, ale teď už se soustředíme hlavně na to dělat jako obsah a dostat ho jakýmkoliv způsobem k lidem. Jak vůbec vlastně probíhá ta tvoje práce pro Seznam? Ty jsi tam normálně zaměstnaný? Jo, hodně lidí je tím často překvapených. Já jsem zaměstnaný už těch asi 12 let, respektive byl jsem zaměstnaný Stream, jenom, když byl jenom takovej. Pak přišel Seznam a koupil polovinu. A pak, když koupil zbytek, tak jsem se stal zaměstnancem Seznamu. Musel jsem projít nějakým jako přijímacím kolečkem, ač když už jsem tam vlastně dlouho dělal. A pak jednou dnes jsme se teda přesedli do baráku. A hrozně mě to baví. A co jsi tam tak jako dělal? Nebo co tam i ty tak jako dělal? Co jsem tam dělal a teď dělám? No, snažím se za prvý vyrobit co nejvíc obsahu. Ve Streamu jsem mnohem víc mluvil do toho, jako do té skladby, do webu, protože zároveň mám třeba vystudovaný marketing, tak jsem se snažil občas nějakých zkuskách říct, hej, já to mám i vystudovaný. A v případě teda Streamu začátku to bylo hlavně o jako kultivaci toho uživatelského obsahu, což jste byli vy, překlopení do nějaký profesionálnější tvorby. Úplně v začátkách Streamu to bylo o tom, že i tam se nahrával ten uživatelský obsah. Mm-hmm. A my jsme vlastně se snažili z něj najít to dobrý. Kazma byl uživatelský videa. A jsem říkal, a to, o tom jsem možná nikdy neřekl, že je dobrý. On vždycky sám řekl, já jsem ten nejlepší. Jako. To jednou Lukáš ho prezentoval na nějaký tý... Ty jeho maily, co psal. Jo, ty máme, ty si schováváme. No. Udělám to jenom za nálepky a za to, že mě dáte na plachtu. Tomu se říkala plachta, to bylo velký takový okno na homepage Streamu. A pak vlastně s přesunem na Seznam, teď myšleno do baráku vyloženě, tak Lukáš to jako ještě víc kultivoval, to znamená vytvořil takový, jak bych řekl, skoro tvůrčí skupiny, který vedli různí dramaturgové. To znamená, každý dramaturg měl na starost určitý počet pořadů. Já jsem nikdy moc dramaturgem nebyl, ale hodně jsem těch věcí točil, dohodně jsem kecal a myslím, že jsme vytvořili skvělý takový, asi ne úplně duo, ale měl jsem jako tu čest dělat s Martinem Krušinou, který prostě byl skvělej a dělat, nebo je skvělej pořád. A dělali jsme věci, jako byl Gebrian, a zkoušeli jsme furt nový a nový formáty a zároveň i furt jsme dělali to, že jsme jako přijímali nový věci, které jsme se snažili kultivovat. Busny, co mě napadne, Top of My Head, ale asi kdybys to přede mě dal, ten seznam všech těch pořadů, tak samozřejmě bych ukázal navíc. No a s přechodem teď na zprávy, tak s Honzíkem se vlastně Honest Guide jako běží furt vlastně v angličtině, což distribučním kanálem je teda jako YouTube. A plus děláme jako Jindrovi do Šťastného pondělí nějaký repky, ale vlastně jako moje nějaký vnitřní pravidlo je, abych jako vytvořil co nejvíc obsahu a jako to, jak se rozdistribuje. Nechci říct, že mi je jedno, ale vím, že jsem s tou značkou Seznam tak silně spojený, že ty lidi si to snad spojí. A vím, že taky je zvláštně, jak ty videa chytá jako třetí, druhý dech. To znamená, my to někde odvysíláme na Seznamu, pak se to ještě odvysílá na Facebookovém kanále. A teď, když vidím, jak se to někde jako najednou to chytí ten dech a strašně se to začne šířit, tak mě to samozřejmě těší. A takže teď už víceméně vlastně jenom tvořit obsah a chodit takhle po rozhovorech a něco říkat. Ty jsi říkal, že nejsi dramaturg, ale je vlastně zajímavý, jo, ale zároveň vám, že náš dramaturg si už, já nevím, těch 5 let, co tam vlastně jsme. Od začátku, že jo? Od začátku. No, kecám vám do toho, nebo snažím se vám jako pomoct, což nevím, jestli to má někdy smysl moje pomoc. Má. Tak to jsem rád, ale teda včera jsem viděl kluci pedofily, a o tom si budeme muset popovídat. No, myslím, že budu mít pár výtek. Jako no. Tak to můžeš, to jsi měl jít k prostituci tenkrát, že jo? Já vím, no, je to, no to je jedno, to si pak řekne. Pak si to povíme. Ale protože vím, jak strašně, já jsem to nenáviděl. Já jsem nenáviděl, když mi Martin Krušina začal kecat do toho, co já dělám. A říkal jsem, ty o tom nic nevíš, já jsem tady prostě král světa. A pořad Praha versus Prachy by bez Martina Krušiny nebyla ani vteřina. Bylo by to, stálo by to úplně za hovno, bylo by to úplně na prd. A prostě ten Martin si sedl a vymyslel těch 6 příběhů, kterých je těch 6 dílů. A já jsem za to neskutečně rád. A vlastně on to v podstatě udělal za jako jedno odpoledne. Že jako jasně předtím to nakoukl ty... Já jsem prostě takhle přinesl 2 hodiny materiálu, který jsme, nevím, prostě točili strašně dlouho s Markusem. A Lukáš řekl, super. Martin řekl, no to bude chtít nůžky, že jo.
a on to prostě najednou udělal. A já jsem tam nevěděl ty příběhy, nebo jako měl jsem prostě natočeno hrozně moc a mě by nenapadlo vzít něco odsaď, rád to sem a tak jako to jasně, prostě ten příběh vystavil. A on ho fakt vystavil skvěle a já jsem za to měl jako strašnou radost. Ale zároveň myslím, že už si mě trošku vychoval, bych tak řekl, že už taky to vidím jeho očima a zároveň bych byl kdykoliv rád za jeho pomoc. A tak teď řeknu negativní o Martinovi, když už mu tady takhle mají uprdel, a to je, že v pořadu Honest Guide, tak on řekl, že chce jenom jednu epizodu, aby jsme natočili nám, jako řekl, to musíte natočit, a to bylo, co vás může v České republice zabít. A myslím, že to je historicky nejméně úspěšná epizoda, kde já říkám, zabije vás klíště, zabije vás mochomůrka, zabije vás kopřiva prostě. Tak za první jsem všechno, co jsem tam řekl, v podstatě není pravda, a za druhý to bylo jako moc dobrý. To my máme stejnou zkušenost s Martinem, to je, ne, že by nám vytvářelo takhle vyloženě ty příběhy. Myslím, že to řekneš jako ve špatný, že? Ne, jenom v tom dobrým. V tom dobrým samozřejmě. Taky vlastně my, když jsme přišli na stream s Černotou, tak nám byl přiřazený jako dramaturg, protože s tím měl zkušenosti, ať už od tebe nebo z dalších stovek jiných pořadů. Pozor, jako to mi důležitý, že Martin jako vytváří audiovizuální věci prostě desítky let. Jo, nový, tak dělal víkend na Nově. No, tak. Přesně tak. To není jako, že by měl zkušenost ode mě, šel by za váma. No a vlastně on nám pomáhal hodně s těma scénářem a my jsme teda vytvářeli sami ty příběhy, ale on je prostě upravoval, česal. A často tam bylo takový to, kde on se na to podíval a říká, tady prostě tomu divák nebude rozumět, to musíte víc vysvětlit. A to bylo strašně důležité. No a já vám třeba řeknu, kluci, co bych vám řekl u těch pedofilů, jestli teda to takhle to klidně... Jako... Akorát nesmíš nazývat pedofilové, jo, to by nás někdo mohl... My je tam také nenazýváme. Tak kluci, co tam prostě v těch vašich reportážích jsou, a to přesně třeba ten Martin mě vždycky v tom zastavil, kde já tam stojím jak ten mesiáš nad těma taxikářema a začnu je školit jak paní učitelka. Říká, ty seš. A my jsem řekl, ne, nech jeho, ať on to řekne. Ty to jenom natoč. Teď on to řekne sám za sebe. A vy tam takhle jako dlouho s těma vlastně lidma stojíte. A je to tam byl trošku problém, že oni za... nic neřeknou. Přesně, nic neřeknou a za druhý oni se strašně změní na té schůzce. To jsou lidi, s kterými my jsme komunikovali přes webkameru. V tu chvíli to máš vlastně namluvit a jako vlastně máš říct tohle. Máš říct, podívejte se najednou ten člověk, který ještě před chvílí tý holce chtěl dělat takovýhle věci, nabízel jí peníze, teď teda sledujete tady v real time, co bych klukům řekl, tak vlastně ty to máš jenom postavit. Podívejte se, jak ten člověk najednou je úplný beránek a přesně, a jenom tam střihneš, já už to nikdy neudělám, nezlobte se, ale to, jak to z něj jako vlastně vyžaduješ, je, mě přišlo jako zvláštní. A já jsem dělal to samý a je to teď teda hodně necháváme nahlídnout pod pokličku tvorby, ale jako o tom to je, jako ty to musíš nějak tomu divákovi podat. No, nám je prostě, to o tom, prostě je to o tom a podle mě třeba teď trošku jiná situace, ty jsi měl jednou ten konflikt s tím taxikářem, kde tě polil tou kolou. My jsme měli trošku jiný konflikt zase s pasákama a tak. A myslím si, že jsme se chovali podobně jako ty v té situaci, že byli jsme trošku s tím překvapený, trochu hysterický a takhle, člověk na to není tak zvyklý. A taky, že jo, pak jsme na to zpětně koukali s dramaturgem a řeknám, no, kluci, prostě buďte klidnější, nechte mluvit je a zbytečně se nevyjadřujte, když nemusíte. Máš určitě pravdu a jasně, zbytečně se nevyjadřujte, když nemusíte. Já jsem to u toho, když mě polo tou kolou, tak taky bych to teď už nezveřejňoval, jako byla to kokotina, ale tam šlo spíš o to, aby oni věděli, že když to zveřejním, takže jako budou všichni naštvaný na ně. Jako, no. aby jako věděli, že prostě to bylo nepříjemné. A já už vím, proč to udělal, tam bylo nějaký fuck up. A já mám jeden dotaz, na který se tě chci zeptat, jak to vlastně bylo. A jestli si pamatuješ nedávno, a možná už je to trošku díl, bude to třeba rok, byla kauza, že v Praze byl indický herec, který si zašel do Café, myslím to bylo, a obvinil pak tu kavárnu z rasismu, že ho tam prostě 6 minut nechtěli obsloužit. Ty jsi se k tomu nějak vyjadřoval na Twitteru? Já jsem to jenom retweet, podle mě. Já myslím, že jsi se k tomu vyjadřoval. Určitě. Jo, já jsem se mu omlouval. Ty jsi se omlouval za Českou republiku, ne? Přesně tak. Jo. A mě zajímá, proč vlastně jsi se mu omlouval, když nevíš, jak to proběhlo. Jasně. Cítil jsem se, že mám nějakým způsobem takový to, jako náš zákazník má vždycky pravdu, tak jsem v tu chvíli cítil, když nikdo jiný to neudělá, tak aspoň já mu jako řeknu, hele, sorry, my tě příště vezmeme někam, kde na tebe nebudou jakýkoliv. Já si rozhodně myslím, že nepříjemnost vůči němu nebyla kvůli barvě pleti, ale kvůli tomu, že byl turista, protože vím, jak se lidi chovají k turistům v centru Prahy, jak se k ním chová nějaký personál, jak se k ním chovají v nějakých podnicích. Je to jako havěť, která prostě nenávidíš. Takže znova, nebyl jsem tam, ale dovedu si představit, jak se k němu někdo choval. Nemůžeme říct, jestli to bylo na základě toho, že byl jako
turista nebo prostě kvůli rase nebo kvůli barvě pleti, ale dovedu se představit. Takže proto jsem mu napsal, že se mu jako omlouvám. Ale napsal jsem za celou Českou republiku. No, jako mě právě tohle přišlo takový jako teda blbý, no, protože vlastně tím, jak on je tam obvinil z rasismu, protože jasně. V tom tweetu jasně říká, že to bylo z důvodu barvy pleti a ty jsi se mu za to omluvil, tak mi to přišlo tím pádem jako přiznává, že se k němu chovali rasisticky a to jsem si říkal, prostě když si ti to tady stane taky, že tě neobslouží 6 minut. Jasně. Já jsem prostě měl pocit nějak, že chci zareagovat. No. A že chci mu říct, ať teda jde se mnou na to pivo a že ho vezmu někam, kde bude v pohodě. Mám nějakou, já cítím furt nějakou zodpovědnost za ty turisty tady v té Praze. No. Protože ten turismus v té Praze jako potřebuje management a ne marketing, který se tady prostě dostává. No. A to ty teď ale máš, jo, protože tu zodpovědnost, protože pokud se jim něco stane, tak oni běží hned za tebou. Běží, no. Jako běží hodně za náma a hodně často se na nás odvolávají, protože nevědí vlastně moc, za kým jít. Ale tohle je fakt těžký, člověk, s tou kavárnou. Máš pravdu, přemýšlím o tom. Právě jako on se pak se s ním nakontaktoval hned. Jako právě, ten manažer ho jako kontaktoval spojil, a omluvil se. A tam bylo hnusný to mě pak taky došlo, že ty lidi vzali útokem reviews jejich, což ale přesný. I dokážou ty servery nějak jako vyzjistit, jo, jo. Že když tam přijde najednou 1000 recenzí v jednu chvíli, že jsou jako falešní. Ale znova, jako já si prostě myslím, že se k němu chovali hnusně, protože to byl turista. Bůh ví, jak se on choval. A to, jak se jako chovají k turistům v některých podnicích, vidím každý den. Jako chovají se k ním prostě hnusně. A pokud se někdo má jako chuť chovat k turistovi hnusně, ať tu práci nedělá, ať jde prostě někam jinam. To souhlasím samozřejmě. Ale zároveň ty turisti se taky chovají jako kokoti. No. Prostě, no, se potkají, a jestli to byla situace, že se potkali dva kokoti, tak samozřejmě asi víte, co se stane, když se potkají dva debilové. Jako, to nemůže dopadnout dobře. Prostě. A to mě třeba strašně překvapuje, že vlastně v centru Prahy jsem se setkával spíš tím, že k turistům se chovají líp než k Čechům, protože vědí, že ty mají prachy a že z nich ty prachy dostanou. Takže tohle mě trochu překvapuje, co si řekl. Asi existují veškeré varianty toho. Jo, to znamená, oni tě nalákají třeba dovnitř, to jsou k tobě milí, jako Čecha by tě úplně vyignorovali, ale pak už se k tobě můžou chovat třeba při placení nějakým způsobem, jako ty to nevíš, to takhle prostě tady je. Existují veškeré varianty. Já se snažím chodit jenom do podniků, kde vím, že jim nevadí, ať tam přijde Čech nebo cizinec. A proto třeba pak taky, když někde čteš recenze turistů v nějakém podniku, který znám, a vím, že tam jsou tři holky, které tam pracují a nikdy nikdo jiný, a ty čteš jako holka mě chtěla okrást, naučtovala mi tohle navíc, je to tourist trap, tak ty neřekneš, OK, tak ty jsi prostě jako arrogant kokot. No. A to samozřejmě jako většinou Američani vůbec jako pro ně je to úplně jiný vesmír, že se k ním někdo jako, že se na někdo neusměje. Oni to vůbec jako nechápou, oni žijou prostě v tom falešném světě, že všichni jsou šťastní. No. Víš, proč jsem tam napsal? Ne kvůli němu, ale kvůli těm ostatním lidem. Protože najednou on něco řekl. On něco řekl milionu followerům. A řekl, tahle země je jako špína. A já jsem tam vlastně napsal, v tu chvíli mě to bylo jedno, protože v tu chvíli já jsem pořád, viděl, že si... Pořád prostě s tím já nesouhlasím, tak. Protože takhle si vlastně potvrdil tu... Víš co, ty možná říkáš, že to bylo kvůli tomu, že se k němu chovali špatně jako turistové, a ty jsi mu tam nenapsal. Já si myslím, že se k tobě chovali takhle, že jsi turista a ne z rasismu. Protože ale to píšeš milion jeho fanouškům, který věří jenom jemu. A ve chvíli, kdy tam jako přijdeš s ním polemizovat. Tak by ještě zhejtili. No podle mě tenhle ten tvůj jakoby tweet nebo na tu reakci četli hlavně tvoji, že jo, sledovatele. A já když jsem to tam viděl, jak jsem si říkal, tak buď ví něco víc, byl tam. A nebo mi to přijde jako prostě se vyjadřovat vlastně, když jsi tam nebyl, no. Ale to jenom mě zajímalo, jak to bylo právě. To je věc, co asi jsem bych se jako vždycky jako v první řadě postavil nějakým způsobem. Protože já zase jako to beru, že ten člověk útočí ne na tu kavárnu, ale na tu moji zem. A mě když někdo řekne jako Češi jsou rasisti, tak si říkám, ne, já ti teď dokážu, že já nejsem a nikdy jsem nebyl a nikdy nebudu. Je těžký, to bych chtěl vidět, co jsem tam přesně napsal, člověče, a co přesně napsal on. Podle mě Martin má tenhle ten screen na postelí, že jo? Já mám na každýho složku, že? Tak jestli tohle je to nejhorší, co jsem udělal, tak je to pohodě. Na šipky, že jo, nebo něco. Ne, já si myslím, že to smazal, no. Jo? Já si myslím, tak to se možná smazal i ten můj tweet, nebo ten tam někde visí jako odpověď na prázdný tweet. Nevím, nevím. Na něco, co v neexistuje. Se nám stávalo vždycky, jsme něco zazdíleli, že jo, tam nějaký nebo když někdo si smaže profil, že jo, ty si s někým povídáš v konverzaci a pak vypadá, že jsi debil, že si povídáš sám ze sebou. Se stávalo často na Facebooku, no. Jak to vůbec ty máš takhle v centru? Tebe musí podle mě strašně poznávat lidi. Asi není nikdo jiný, kdo by takhle v centru zažil, že ho zastaví tolik lidí.
Protože to je asi tak, že když vidí turista někoho, koho zná z České republiky a asi bude znát jenom tebe, tak za tobou prostě přijde. Přijdou, no. Jejich hodně, no. A ty lidi se chtějí fotit, chtějí podpis nebo co? Podpis snad ne, jo, tak různě, jako no, často se chtějí vyfotit. Já si jim snažím vždycky dát nějaký tip. Oni chtějí jenom tu fotku, já si vždycky snažím pomoct. Ale... Typ jako typ, nebo typ jako dýško? Ne, dýško jim nedávám, ne, chci jim dát vždycky, jako, tam se jich vždycky kam jdou, takže jim třeba chci pomoct najít něco, nebo když řeknu, že jako hledají něco, kam si zajít na jídlo, tak je tam se snažím dovíst a tak to se snažím dělat nejvíc, ale jo, poznávají nás plno, no. je to zábavný, kolik lidí se na to kouká. No. Ale tohle máš pravdu, že když někdo takhle zastaví nás, tak já se ho snažím zeptat na něco. Třeba vidím, že má sádru, jak se ho ptám, jak se mu to stalo. Prostě. A oni vždycky se chtějí bavit o tom tvým, prostě, já nevím, o černotě, o honest guy, prostě, takže, ale tak jako to asi člověk chápe. To tak bývá, no. Mě vždycky vyčítá někdo, kdo se mnou jde a zastaví mě třeba někdo, kdo nás zná, že jsem takový jako nesmělej, ale já vlastně nikdy jako nevím moc, co dělat. Když mě někdo pozná, a ty lidi totiž, oni tě znají, že jo? Oni na tebe koukají jednou týdně, nebo prostě párkrát tě viděli a připadá jim, že tě znají. Ale já ty lidi vůbec neznám a oni přiběhnou a čau, čau, čau a já teď vždycky ahoj. A teď jako čekám, co z něj vypadne a on potom jakože teda, že zná náš pořád a jsem takový jako možná nesmělý, protože se vždycky jako... Ještě na to neumím moc reagovat. No. I když vlastně už nás poznávají třeba od dob, kdy jsme točili ty Nezapomenutelný, furt se s námi někdo chtěl fotit většinou, když byli opilí ty lidi, protože to dostanou kuráž. Jo. Ale je to většinou tak, že asi se na to shodneme, ne? Že jsme vždycky takový, taky. Jako, že čumíme vždycky jak nevím kdo. No. No, čumíme jak člověk kuci, má reagovat. Jako vždycky, ahoj. No, jak malo měšťáci. Ne, velký město neblázní. Největší pořád město ve Středočeském kraji. No to jsem teď někde slyšel, ty máš nějaký kamarády na Kladně, ne? Nebo to bylo možná v tom rozhovoru, co jsem teď to, nějakýho kamaráda z Kladna, ne? Jo, u toho Xavera, ti teda dopsal. Dave MC, že jo? Do toho znám, no. To znáš? No tenkrát, když měl tu takový ten dobrý song. No jasně, jasně, na věky. Na věky, no teď jasně, to bylo největší dobrý. Největší hit prostě ever. A to bylo taky ještě... Na věky. A to bylo na streamu, ne? Ne, to dal na YouTube. A na už bylo YouTube? Jo, určitě. A na streamu jsme pak spolu dělali stream song, kdy on měl tu druhou část stream songu. A každý si aplauduje, no a o tom to je, to tím, že stream tvorbu fakt podporuje. A to snad ne, klipy hodnotí Eva Farná, no to je úplně hit. A Kazmo ho měl taky ve svý one man show, ne tenkrát? Asi jo, předpokládal bych, no. Jo. No a co ten, kde je mu konec? Kazma nebo Dave MC? Dave. To Kazma víme. Tak. Nevím, kde je Dave konec. To ne, asi ne, člověče. On dělal tenkrát i 3D grafiku. Já jsem ho znal, ne jako tu, kvůli jako rapperovi, ale dělal tutoriály. Dělal 3D grafiku, vím, že tenkrát, co si pamatuju do dneška, to bylo fakt úplně jako pro mě wow, že on šel ve svém pokoji a měl tam hlavu Terminátora, myslím. A vymodelovanou, že jo? Samozřejmě tam nebyla prostě reálně. No a teď je obcházel, a teď to obcházel kolem dokola a reálně se to otáčelo tak, jak kdyby to tam bylo položený. A já na to čuměl, to bylo tenkrát, že já nevím, to mohlo být 2.6, možná něco takového. A to tenkrát jako nikdo neuměl, že jo? Jsem na to koukal, ty to je fakt dobrý. A on si vlastně ty klipy dělal taky sám. Ano, já to on si pamatuju, že přesně před ten green klip screenem. Ten navěky jako má celý natočený někde ještě jako v pokojíčku, že měl ten green screen, že jo. A to bylo fakt dobrý. To jestli neznáš, Martin, jak se na to podívej. Ne, neznám. To je dobrý, to je dobrý song. To jednou pouštěl možná. Asi jo, je to dobrý song. A vím, že tam hrálo spousta takových jako, teď abych se nikoho nedotkl, ale takových zajímavých typů z Kladna. Jo, takhle. Ještě vy to máte spojen, že jste znali ty lidi, co v tom klipu hráli. Ne, osobně, ale jestli. Potkával jsem. Bylo to fakt jako Eminem Hadr. Jako bylo to skvělý. Jo, to bylo dobrý. A teda vlastně mě je taky líto, že se v tomhle neposunul. Nebo já fakt nevím, co dělá. Tak Dave, co děláš? Když jsme nakousli toho Kazmu, tak jaký ty s ním máš teďka vztah? Asi nějaký. Nevídáte se? Neviděli jsme se nějak někdy, kdysi, nevím. A ty jsi říkal, že nesleduješ One Man Show? Ne. Vůbec? Neviděl jsi nic? Ne, neviděl jsem nic. Ale nějak jsi byl zapojený do toho Leoše? Nebyl jsem zapojený do Leoše. Ne. Jenom jsem jim řekl, kde bydlí. Čím jsem se několikrát panu Marešovi omluvil. A jak to by zjistili stejně? To by asi zjistil stejně. Dřív nebo jako, později. To asi se nemusíš nějak jako omlouvat. Takže jsi takový bonzák. No. A proč vlastně na to nekoukáš? Prostě to nejtvůj šálek kávy. Nějak mi to vůbec jako nebude. Má to moc minut. Je to... Já to nevím. Je to dlouhý nějaký. Ne? Půl hodiny asi. Nevím. Tak to bych nevydržel. To si říká u nás minule. My máme taky díl, co má 20 minut. A ty ježiš, to je dlouhý. U čeho? No, u toho nového. Revidovali, jo. U toho, co jsme revidovali.
No, tak bylo tam málo na hodinek, na mě, na 20 minut. No. Ale potěším tě, dneska jsem se stříhal další epizodu a tam na hodinky jsou. Jo, výborně, já bohužel i vím, co to je. No a ale si říkám, jakože jestli jich tam není až tolik, že se to, jestli se to bude vůbec moc dát vysílat v té televizi. No, byli jste v Predátorech taky, tyjo, hrozně explicitní. Včera jsem se na to koukal večer právě. Ale právník to projíždělo. Jo, to jo, ne, ale jako vlastně jsem si říkal, já jako vím, co tam je, že mě to přišlo jako málo rozrastrovaný a díval jsem se na to taky z toho důvodu, já jsem nějak, jsem si to chtěl, jako, kolik ještě to má mimochodem mít dílů? Jenom jeden, jo, já jsem si to chtěl jako vlastně pak pustit jako celek, já nemám rád taky to čekání na další, ale... Jo, že včera pouštěl teaser na svůj nový film Vít Klusák. Jo, to jsme viděli. Dneska jsme ho viděli, no. A něco mě na tom nejvíc překvapilo, když to tam pouštěli, že jako vlastně nikdo neznal to, co děláte vy, nikdo neznal to, co dělá Kožíček, co dělal na Seznamu, Seznam se bezpečně, náš kolega bývalý. Kdo to neznal, jako v komentářích? Nebo? Ne, v komentářích, nikdo z těch lidí, co byli na té premiéře toho traileru. Jo, aha. A takže mě vlastně nejvíc, všichni byli hrozně překvapení z těch čísel, kolik lidí to dělá a jak to funguje. A já jsem vlastně byl nejvíc překvapený z toho, že ty lidi jsou překvapení. A všichni tam jako chválili toho Vítka Klusáka, režiséra, že jako on teda první bude, kdo to vytáhne na povrch. A já jsem si říkal, tyjo, nejenže teda vy jste to teď udělali, ale ještě ten Martin natočil strašně moc filmů. Martin jako udělal hrozně dlouho. A vlastně si říkám, jestli teda ten přesah se podaří mít pro toho Vítka, že to dostane, protože já si myslím, že téma se dostane hodně mezi lidi, když se do toho chytí Bulvár a Nova a tyhle ty věci. Jo. A bylo to tehdy s tím dokumentem Šmejdi od, jak se jmenuje, pardon. No a teď mi to tak vypadlo. Jasně. Tak vlastně to, že se toho přesně chytla Nova a Blesk o tom psal každý den, tak jinak by se o tom jako nikdo moc nedozvěděl. Asi jo. A je super, že tyhle témata se takhle řeší z různých médií, to jde a to no. Ale takže ty to, tak to je zajímavý. No, co já vím, tak on o tom určitě ví, asi Klusák to se k nám doneslo, že to nějak jako sledoval prostě. I v komentářích to tam teďka nějaký lidi zmiňovali, jakože už jsme to jako natočili my, ale... Tak je to jedině dobře, že to dělá. Všichni na to budete jiným stylem. Přesně a uvidí to úplně jiný lidi. No, že jo? A to si právě myslím, že je to nejdůležitější. Že přesně najednou já jsem včera viděl, teď nechci říct, že tam se dělá pražská kavárna, jo, ale minimálně to najednou bylo úplně jiný publikum, než by se na to dívalo na streamu nebo na Seznamu. Že přesně najednou ty lidi řekli, to je neuvěřitelný, že vám přišlo 20 zpráv během půl hodiny a tohle. A vlastně já jsem to znal nejen od vás, ale ještě od Martina Kožíška, se kterým jsem seděl před lety. Taky jsem tehdy byl překvapený. A pak člověk žije v té bublině, že má pocit, že už to všichni znají. Přesně. Moje největší bublina, ve které jsem, je prostě pražská směnárna, kdy mám pocit, že každý člověk už přece musí vědět. A zkouším si to na Honzíkovi, když jdeme někde po ulici a já už přesně vím, že který každý taxikář je jaký, a nejenom vidím, že ten Honzík to neví. A on říká, to víš jenom ty to máš v té hlavě a furt o tom přemýšlíš. Já možná s tebou vím o každý směnárně, jo, ale a tak pak taky vždycky trpím, když najednou někdo, nějaký novinář řekne, no a přitom tady je dobrá směnárna a já vím, že ukazuje na blbou nebo něco. Takže a zrovna směnárna je téma, který mě je vlastně úplně boost, jako, protože tam nikdo moc neumírá, ale jestli se podaří tady tyhle svině, který obližují dětem, dostat prostě napříč médiama, tak to bude super. Ale myslím, že tam že nebude stačit jenom vy, nebude stačit dokument České televize. A myslím, že prostě tam jsou přesně ty místa, kde musí zafungovat věci, jako je Televize Nova, nebo Blesk, nebo... Asi prostě jo, no, určitě. Protože, to se dostane mezi nejvíc lidí. Protože se to dostane mezi nejvíc lidí a dostane se to i mezi ty hajzly, který to dělají. No. Jo, no, naprosto souhlasím. Co vůbec teď, když jsi zmínil ty směnárny, ten nový zákon, jak je možnost vrátit ty peníze do 3 hodin, je to tak? Je to do 3 hodin, a to znamená, když ty uděláš směnu, tak můžeš se jenom vrátit. A lidi to přirovnávají k tomu, když si koupíš rohlík nebo pivo, to je samozřejmě nesmysl, je to k tomu, jako když si třeba koupíš televizi, tak ji můžeš vrátit, nebo když si koupíš tričko, a tak ho prostě můžeš vrátit. A to je naprosto normální. A dokonce na internetu je to snad 2 týdny, pokud se nepletu. Takže pokud si vyměníš peníze a dostaneš polovinu, tak si myslím, že je naprosto normální, že řekneš, počkejte, vy jste mi vrátili polovinu, tak já to chci zpátky. A bohužel stále nějaký směnárny to jako úplně nevracej, respektive musíš se o tom 10 minut hádat. Tak já si myslím, že o zákoně se nemáš 10 minut hádat, ten prostě má platit. A takže doufám, že ČNB jako ty svině zavřenou. A co jim hrozí teda, když nevrátí ty peníze? Když nevrátí ty peníze, tak jim hrozí nějaký pokuty a odebrání licence. Ale co je vtipný, že v tom zákoně je napsané, že když vytváří překážku vrácení peněz, tak se lhůta prodlužuje na 6 měsíců. Toho vrácení těch peněz. Jinými slovy. Když se změní kurz. A teď pozor. No,
No, to nevím. Tak bys na to mohl ještě vydělat. Já bych byl nerad, kdyby to někdo jako používal k spekulacím, ale spíš já jsem si ten zákon vysvětlil tak, nejsem právník, že pokud vyměním 100 euro, dostanu 1600 korun a řeknu, vraťte mi to zpátky a on řekne, ne, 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 já vám dám lepší kurz nebo něco, tak podle mě právě tou větou on to prodloužil na 6 měsíců, to vrácení těch peněz. Tak vytvořil překážku jako jasně, vrácení. No. Ale nevím, to je na nějakých práncích. No, to je zase no. Jako... No. No. Ale no. Nic, jako tohle jsou prostě, to je banda normálních loupežníků, stojí zatím prostě tři takový jako odsasové, holka, se kterou si píšu už asi půl roku, která mi tyká a píše mi, že půjdem někdy na kafe, až bude ten správný čas. Nějaký chlápek, který si nechává od holek chcát a srát do huby. To mě docela překvapilo, že skrz jeho mobil jsem našel inzeráty, který si dává na erotický weby. A poslední je nějaký Slovák, který dřív pracoval jako ve směnárně jako zaměstnanec a pak zjistil, že může okrádat i ve svých, tak si otevřel svoje, tak tahle ta trojice vlastní tyhle ty směnárny. To je vlastně poprvé, co to říkám, ale já si říkám, že takhle daleko už to nikdo nedokouká, tak je to v pohodě. Jo, jo. A... Tak teď je na čase mluvit o té tvý knížce. Já už jsem ještě chtěl tyhle s tím trošku je proprat, jo, tak, ty lidi. Tak, jo. A Jan Machyňák, jak se jmenuje ta holka. No, tak to je jako skutečná jako esence zla a škůdců, který prostě jediný, co mají v úmyslu, je škodit všem, protože oni neškodějí těm turistům, oni primárně škodějí nám, protože my si platíme instituce, jako je Praxity Turism a Czech Turism, aby utráceli stovky milionů za pozitivní mluvení o naší zemi v zahraničí. Mm-hmm. A pak tady kvůli těmhle s těm lidem nás nazývají zloději a já prostě si nenechám od nikoho říkat, že jsem zloděj. A je to fakt úlet i ty lidi, jako co tam pracují, to jsou často studenti VŠE, kteří mi prostě říkají, že to je přece úplně normální a že aspoň tam jako vzdělají finančně a podobný. A musím říct, že ten pocit, kdy jsem stál nad tím člověkem, který je prostě jako fakt esence zla. On, jako když se smějí těm holkám, kteří tam plakali a prosili je a fakt to bylo neuvěřitelné. Tak když jsem mu takhle ukázal ten účet a řekl jsem, tady jsem to podepsal a mám 3 hodiny na vrácení, tak mi to vraťte. Tak to bylo jako super zadosti učinění a mám z toho fakt radost. A prostě jsou to sráči. Tak. Teď se stydím, že jsem studoval na VŠE teda. Ne, ale to, jako, to byl fakt úle. Ta holka prostě mi říkala jako... A to je jako plno lidí jsem potkal z VŠE. Tam je kluk, co studuje medicínu. Jako, protože oni ti řeknou, že studujou a mají tam jako plno času. Že? Protože tam jako se celý nic nedělí. Tam může učit, sedí, pak si člověk, on ho okrade, on mu pak 10 minut mlátí do skla, on tam sedí a ignoruje ho. Jako. Je to smutný se tomu také smát, ale... Tak hlavně si myslím, že to je jako tvůj velký úspěch. Ne, nemyslím si. Je to, já si myslím, jako, že... Nebo váš Honzo. Ne, no, takhle, váš, přesně. Je to úspěch ČNB, že to někdo prosadil ten zákon, je to super. Mm-hmm. Ale hlavně to úspěch pro... A vy jste s tímhle tím návrhem přišli, anebo to ne? Jako jestli jste to někde zmínili, no, třeba? Já vím, že ty jsi to zmiňoval. Někdy dávno si zmiňoval a říkal si, kdyby to šlo vrátit takhle do 2 hodin, tak je to vyřešený. Je to vyřešený? Já jsem to někde zmínil. Já to neříkám nikde, ale někde jsem to zmínil. Já nebudu říkat kde. Nicméně to někdo ještě protáhne na ty 3 hodiny a to myslím, že byl Patrik Nachrčoviče dokonce. Já jsem to pak někde hledal ty pozměňovací návrhy v tom zákoně. A tak je to super. Jako no. Je to no super. To je. A vím, že jako, hele, ty lidi, kteří na tom dělali, to budou vědět. Ty, kteří si za to chtějí připsat úspěch, jako třeba ta ministryně financí, která je prostě úplně boží. Prostě ty úplně vidíš. Se vyfotí někde před nějakou chajdou. Jako, zavřela jsem směnárny. Jako, a já už tam pak jenom jako čistou srandu, tak jako jdu nějaký směnárně, zavřu ty na petlici ty dveře. Říkám, ne, takhle se zavírají směnárny. Jako byste se jenom vyfotila před nějakým domečkem. To mimochodem, když už jsme u toho zavírání. To jenom jsem říct, že jo, ty politici umějí si připsat ten kredit za něco, na čem vůbec nic nedělali. Mimochodem, když už jsme u toho zavírání, všiml si, že ten kubistický kiosek, ve kterém je ten bankomat, takže má takovou tu kovovou stahovací roletu. Ne, to jsem si nikdy nevšiml. Už jsem to nikdy zamknul, nebo ne? No, jako nezamknul jsem to nikdy, ale já jsem byl vychovaný tak, že když odcházím z místnosti, tak se zavírají dveře a vypíná se světlo. To mě vychovali takhle rodiče. Chápu. A je to, přijde mi to úplně samozřejmě. Takže já o každý, když odcházím od někud, tak zavírám dveře a zasínám světlo. To je slušnost. Mě to třeba napadlo po každý, když jdu okolo. No, tak. Já jsem si úplně říkal, já si snad koupím prostě nějaký takový ty nejlevnější. Oficiálně zavřeno jenom do 4, takže... Takže pokud je po 16:00, tak zavírej dveře. Vždycky já říkám, hele, vy už máte zavřeno. Jako třeba tohleto, já vím, že to jsem ti tenkrát i psal, ten kubistický kiosek, věc, co mě vyloženě jako nasrala, protože tam byla taková ironie toho, že tam je vedle ta cedule, že to dodnes slouží původním účelům. A to mě vyloženě jako tak naštvalo a říkal jsem si, tady je teď nějaká jako zasraná směnárna, která ještě okrádá lidi, plus ještě tenhle ten podělávací bankomat.
A to je fakt, co mě strašně štve. To snad je lepší, aby to bylo posprejovaný od grafity. To je lepší, aby to bylo posprejovaný po grafity, no. To máš pravdu. No, je to strašný. Jako to je fakt hamba, ostuda, je to úplně blá. Ještě kubismus, já miluju kubismus jako, a prostě tohle je fakt one of a kind, protože to je taková věc, která se zbourá, že, když je stará. Takže bůh ví, kolik takových věcí na tom světě je kubistických kiosků, které byly prostě trafikama. A je teda opravdu jako to, že jsme tohle ještě nedokázali vyřešit. To má fungovat lousknutím prstů. Mě strašně zaujalo, jak jsi zmiňoval tyhle ty tři, který za tím stojí. Hmm. A vlastně řekl si tady jedno jméno. Plánuješ to nějak je zveřejnit i na Seznamu? No, asi jako jednoho dne, jako mi nic jiného nezbyde. Nebo ne, nezbyde, a to není jako, že to je nějaká jako nejvyšší meta. Ale tak ty lidi jsou zatím naprosto veřejně napsaný. To není žádná tajná informace, kdo zatím stojí. To si můžeš vygooglit. Spíše zajímavý, jak to je propojen, protože oni každou tu směnárnu mají napsanou na někoho jiného. Každá zavírá ve 4, ale je otevřená do půlnoci nebo 24 hodin denně. Takový zajímavý věci. Ty lidi tam teda asi pracují na černo, předpokládám. To nevím, jak tohle to funguje, ale... Si myslíš, že proč je tam napsaný, že zavírají ve 4 a jedou non-stop? To proč nemají prostě napsáno non-stop? Tak asi bys musel přiznávat víc zaměstnanců, ne? A nebo větší výdělky. Jasně. A ten zákon porušují i v tom, že ten kurz nově musí být na těch tabulích napsaný, že nejdřív vidíš, kolik ti dají za euro a až potom, kolik si za euro můžeš, kolik si euro můžeš koupit. Protože to je ten nejjednodušší jako vochcávka toho, se to otočíš. A já to do dneška nevím, dělám to 6 let, co je we sell, we buy. We buy je za kolik kupuješ euro. No kolik jim ho dáš, no. A takže to. A furt tam prostě visí, toto není kurzovní lístek. No. A já když jsem tohle řešil s právníkama, tak právníci mi řekli, hele, když na skleničku napíšeš, tohle není sklenička, furt je to sklenička. Toto není dýmka, slavný obraz. Že? A takže to znamená, že když si vezmem tričko, já nejsem zloděj a v obchodě ukradnu housku a zastaví mě policajt a já řeknu, ale já nejsem zloděj, tak si myslím, že to úplně jako nefunguje. No. Řekni, že děláš sociální experiment asi v pohodě. Takhle my fungujeme celý život. Ale kromě toho, že Honest Guide nebo i ty pořady předtím jsou vlastně takový, že poukazují na negativní věci, tak ukazují i na ty pozitivní. A teď nemyslím teda jako tvůj pořad na Seznamu, že hledáš pozitiva, to je samozřejmě legrace, ale máme tady před sebou, nebo ty máš před sebou knížku Honest Guide, tak něco o ní řekni. Knížka Honest Guide, si můžeš prohlídnout. Prolistuju si. Knížka Honest Guide vznikla tak, že kamarádka Eliška, která je ilustrátorka, řekla, pojďme udělat knížku a my jsme řekli, tak jo. A hlavní důvod je ten, že na video si prostě nešáhneš. A já jsem si hrozně chtěl šáhnout na naší práci, což se nám teda povedlo. Tak kdo tady ty chlupatý nohy? Ty chlupatý nohy jsou určitě moje, že? Já jsem důkaz, že jsou lidi z opice. A tak jsme dali dohromady 50 typů, Honzík to nafotil, Eliška to ilustrovala a já jsem napsal texty a jsou tam takovýhle tyhle zábavné folie, že si můžeš jako někam dát na něco jiného ty věci. Že ten pes může čůrat na cokoliv, to mi přijde skvělý. Jak dlouho ti to trvalo to napsat? Moc dlouho ne, tak já jsem to psal tak průběžně nějakého půl roku. Snažil jsem se to často psát v tom místě, o kterém jsem psal, takže jsem si šel sednout do kubistické kavárny u Černé Matky Boží a psal jsem. Blešák jsem asi psal od někud jináť. Vrtbovská zahrada. Je to jako mix míst. Joystick bar, jo. No, to je v Japonsku. Neznám to, ale viděl jsem v Japonsku. Já jsem tam byl, to je super, to je tady u Václaváku. No. Je to skvělý. Jo? A hned naproti je na skleničku a vlastně tam nikdy není, že by to bylo jedno místo. Tam přesně doporučuji joystick bar, ale pak říkám, jo, a hned naproti je tohle, a hned vedle je tohle. Pak tam je třeba, že doporučuji jít na Českou poštu, na hlavní. To je prostě super krásný barák. Ale hlavně to tam fakt jede a když mají 400 těch přepážek, tak fakt jich je 400 otevřených. A teď jsem si vzpomněl, že vlastně ten joystick bar i na skleničku znám od tebe. No vidíš, tak. A hlavní poštu tam spíš mám jako, že když chcete už teda poslat pohled, tak to udějte z hlavní pošty, která je prostě skvělá. No a Pater Noster, to jsme dělali novou největší turistickou atrakci v Praze. No to jo. A to je, tam jako denně chodí desítky lidí na magistrát se vozit. Víš, kde to ještě? Vím, jich je asi 30 po Praze. Jo? Já vím, že právě byly, my jsme chodili do fitka do Imky a tam je ano, taky. Ano, v Imce je, v Lucerně je, v Kartouský je, na ministerstvech plno je. A
dneska tam byl Honza tu natočit reportáž a já jsem mu říkal, tak až tam budeš, tak si všimni turistů, co tam jezdí. A poslal mi video, jak tam stojí 20 lidí a točí si páter noster, tak napsal. Na tvoje doporučení tam šla i nějaká ta paní s tím kočárkem. Doufám, že to je pouze falešná zpráva, že někdo chtěl kočárkem jít s páterem nosterem. Nicméně k tomu asi dvě věci. Pokud někdo chtěl jít s kočárkem páterem nosterem, tak to je naprosto běžná evoluční jako část životů našich. Pokud někdo je takový idiot, že to udělá, tak hold. Ho asi nic mu v životě nepomůže, ale pokud tam někdo s kočárkem skutečně šel, tak ten výtah by se zastavil a je to relativně bezpečný. Ať tomu věříte nebo ne, tak tam jsou prvky, které ten výtah prostě zastaví. Plno úředníků se na mě samozřejmě zlobí, že jsem tam poslal turisty. A já si myslím, že to je lepší, než když by koukali na orloj. Jel jsi někdy dokola? Ano. Mnohokrát. To byl takový ten vtípek, ne? Jak se tam někdo nahoře otočil, vzhůru nohama udělal stojku, aby pak jel dolů zpátky a ten člověk, který mu on to říkal, tak on, fakt se zase otočí. To mě vůbec nenapadlo. Si můžeš někoho udělat prdel, že? Dělat stojku, to mě nenapadlo. Ukázal jsem turistům, že to takhle funguje. No, jasně. Že když nevystoupíš, takže se to s tebou otočí. Já, protože my teď budeme točit o Lucerně. A chceme tam ukázat, že tam je taky páter noster. Hmm. Že tenhle je speciální. Tak donutím Honzíka udělat stojku. Že já asi stojku neudělám, ale Honzík to určitě zvládne. No a ještě něco. Jo, ta paní vlastně tam vlezla s tím kočárkem a on jí ujel, že ona nestihla nastoupit, aspoň co bylo napsáno v té zprávě. To si nečet, to byla zpráva. Já jsem si to vymýšlel. To byla zpráva, že nějaká paní nebo slečna, paní. V jaký zprávě ale? Normálně nějaký článek? Jako novinky nebo i dnes? No, na novinkách to bylo. V Čechách, bylo. V Čechách, paní, v Brně, myslím, nastoupila. Jo, v Brně, ok, dobrý. No, tak v Brně, to všechno vysvětlí. Nastoupila do Pater Noster s kočárkem. A samozřejmě nestihla už nastoupit, protože tam ani nevešla, že? A ten kočárek ji ujel. A samozřejmě se zasek o ty já nevím, ty řídítka nebo co, takže se to zastavilo v mezipatře. A ty zavolali hasiče a ty děti, to dítě tam jako museli vyprošťovat a tohle. A nic se nikomu nestalo naštěstí, ale paní jako hystericky naříkala. Ne, tak mě to tvrdili, že to udělal někdo na Magoši, že nějaká turistka se tam jako rvala s kočárkem. To bylo v Brně podle mě, myslím. Kecal bych, ale myslím, že to bylo v Brně. To asi nebylo. To je velký. A tady jsou vlastně taky jedny. Nemůžu teď říct jako ulici, aby nikdo nevěděl, kde jsme, ale tady taky jsou jedny. A ještě řekni, kde se dá koupit ta knížka. Knížka se dá koupit třeba ve Skautáku, ve Skautském institutu v Praze a v plno místech, který jsme tak nějak jako doporučovali v takových těch malých rodinných kavárničkách. Česká asi bude koupit i v knihkupectvích. To nějak já tomu nerozumím. A nebo na naší super doméně, kterou prostě vám musím říct, protože máme nejvíc cool doménu. My máme www. To už se teda nemusí psát, honest.blog. Blog, jako máme doménu. Jako mi přijde cool. Tak tam se dá koupit. Akorát bojujem s tím, já jsem vám to tady říkal, než jsme začínali, že poštovní je prostě strašně drahý do zahraničí. Český stojí asi 40 korun, ale do zahraničí asi 200. Ještě víc na to, což je prostě hodně. Takže těm turistům říkáme, ať si ji buď koupějí na místě tady, anebo ať si ji objednají do hotelu, nebo kam jedou, že to tam budou za dva dny mít. A tak uvidíme. No. Ale jestli jim to udělá radost. A pokud nikdo chce a nechce jet sem, tak to je asi lepší, když si ji objedná, ne? Až by si kupoval ten kvůli tomu. Ale někteří lidi si koupili na křes letenku, no. Někteří lidi přijeli jenom kvůli tomu. Tak? Já jsem tam byl chvilinku a viděl jsem, že bylo úplně narváno. Takže to úplně pro mě to je fakt, jako, že jsem to viděl, pro mě je to úplně wow. A říkal jsem si, že tohle to je přesně asi to, čeho si chtěl docílit. Čo? Prostě spousta turistů je ti zavázaných, oceňují tvoji práci a... Ne? Určitě jsem nechtěl nikdy docílit, aby někdo mi byl zavázaný, ale rozhodně jsme chtěli docílit toho, aby lidi nejezdili do Prahy jenom kvůli Mostu a Hradu. A ač to může působit, že děláme jenom marketing té Praze, tak jako fakt se snažíme to managovat. Jako fakt se snažíme nejen to jako rozmělnit, ale ty lidi nějakým způsobem edukovat. Prostě nikdy necílíme na skupiny, nikdy necílíme na stack parties. A jestli jsi tam teda chvíli byl, tak si viděl, že ten mix těch lidí je jako neuvěřitelný. Jak někdo vyčítal, že to jsou baťuškáři. Ne, to jsou prostě babičky, dědečkové, tátové, rodiny, děti. Je to jako úplný mix. Jako fakt to není takhle. No. A myslím si, že budeme dál jako říkat, že to není pro skupiny a to. A třeba jestli něčím fakt trpím, tak je to, když se průvodci, takový ty cizinci, co přijedou. No, tak jako když ty nás oslovují, jak jsou naši fandové a že na základě našich typů provádějí lidi, tak to jim často říkám, ať to nedělají, že o to jako žádám. Když někdo přijde do Skautského institutu s 20 lidma a jenom jako jim tam, je tam zaveden na záchody, což teď udělala nějaká Španělka, tak jsem si ji vlastně ptal. A bylo to takový zvláštní. Je to jako, já si myslím, že ten masový turismus je fakt jako největší škůdce všeho.
to je jenom jako stádo krav, který se někudy žene a jenom za sebou sere. A vlastně ti nic jako nepřináší. No. Oproti tomu jako turismu, který ti může i něco přinést, což si myslím, že když dva lidi prostě si někde sednou v kavárně, tak to je prospěch. Ale to, že jako tady projede tady stack party, tak to je vlastně to je jenom na hovno. Hmm. A toho turismu je tady tolik, nebo těch turistů, těch návštěvníků, teď si myslím, že bych jako přibrzdil s propagací a šel bych spíš do kultivace. Mně se strašně líbilo vlastně to, nebo asi i na celém Honest Guide se mi líbilo to, že ty se snažíš, aby ty lidi nenavštěvovali ty řetězce, které jsou po celém světě. Že přesně i tenkrát, pamatuju si to, když to byla epizoda z New Yorku, teď nevím, jestli to byl Honest Guide, nebo to byl Gebrián, možná nevím. Že jste šli právě a řekli jste tady na Times Square, prostě nechoďte do Starbucksu, který je všude po světě stejný, ale běžte tady do nějaký lokální hospody, která se jmenuje takhle a takhle, je tady za rohem a pivo tam stojí tolik. Zároveň to je úspěch toho Starbucksu, že je všude stejný a ty lidi vědí, co tam můžou očekávat. Jo. Ale ano, jako přijde mi, že já bych asi by mě přišlo jako zvláštní jet do nějakého úplně mega cizího města a jako spoléhat se na ty chainy. Jako v něčem ti pomůžou samozřejmě někdy, že víš, že tam je nějaký standard. Ale je to záruka, no. Ale já kvůli tomu jako vlastně do té ciziny úplně nejezdím. Asi když chceš mít jako ten... Mně teď nenapadá jakýkoliv chain, který bych jako vyhledával nebo navštěvoval. Martin jeden vyhledával, když byl v New Yorku. Jo, White Castle. White to jsem byl strašně zklamaný. Že není v New Yorku White Castle? Nebo je tam. Jo, je tam. Ale že to byl strašný junk food. Myslím, že jediný řetězec, kterýmu bych dělal reklamu a který bych se prostě cokoliv bych jim dal za to, abych mohl být v jejich kampani, je Waffle House. Přezdívka Awful Waffle, hrozný wafle, tak ty jsou spíš jako na jihu jenom teda, ale to je fakt nejlepší. To je teď jak jenom, jak jsem to řekl, no já máš na to chuť. No. Takže pokaždý, když jedeš do státu, tak si dáváš? No ne, já jezdím bohužel často na severovýchod, takže a tam to není. Tam to není, ale jakmile přejedeš prostě tu jižanskou hranici, tak všude jsou Waffle House a ty jsou fakt super. Co vůbec ty reklamy, jak jsi zmínil? Mě nedávno na mě vyskočil na Instagramu propagovaný příspěvek, myslím, že to bylo na Plzeň a byl tam tvůj obličej, jak piješ prostě Plzeň a nějaká reklama. No, nebyla to reklama na Plzeň, ale byla to reklama na seriál, který jsme jako udělali ve spolupráci s Plzní a s Ambi. A bylo to na... ani to dokonce nebylo jenom jako na Plzeň nebo jenom na Ambi, ale bylo to, že tyhle ty dva je společnosti, za kterýma nechci říct, že stojím, ale rozhodně si myslím, že... se snaží tady konat nějaký dobro v tomhle městě, tak si vlastně zaplatili u nás nějakou sérii videí, které byly takové procházky po Praze. A nebyly to jenom procházky po jejich místech a jenom po jejich pivech, ale po nějakém mixu. A já jsem za to byl hrozně rád, že jsme s nima tohle mohli dělat. A jsem strašně rád za to, co oni dělají pro tohle město, skoro bych řekl. Hodně lidí se na mě zlobí, že propagujeme Ambiente, že já jim fakt rád. A asi si to dokážu vždycky obhájit. Já jsem třeba hodně bojoval s tou kuchyní, co se otevřela na Hradě, kdy lidi na to nadávali a říkali, to je zase další pražská hipsteřina a je to tam drahý a něco. Já jsem říkal, a byl jste někdo v té restauraci, co tam byla předtím? A byl jste někdo v té restauraci, co je vedle a tamhle vedle? A najednou, když tam přijdeš a tam je slyšet čeština, tak to je úplně jako wow, to je hustý. Tady někdo sedí na Pražském Hradě a mluví česky, no tak to je jako hustý. Tak z toho jsme měli fakt radost. A ta procházka, co jsme pro ně dělali, si myslím, že vyšla skvěle. A pro mě je hrozně důležitý, když už děláme nějakou komerční věc, tak aby ta věc byla win-win-win. To znamená, aby byl jako spokojený ten klient, aby jsme byli spokojení my a aby byl spokojený ten divák. A když to takhle jako do sebe zapadne, tak to je super. A skoro nikdy neděláme spolupráce, takže by jako někdo za náma přišel a řekl, můžete nám tohle odpropagovat. A spíš je to tak, že jako my jdeme za nima a řekneme, hele, my chystáme takovouhle věc, šlo by to dělat s váma. A v případě toho Honest Guide to hlavně funguje teda s městama. Dřív jsme se ozývali my jim, teď už i se ozývají oni, nebo ona, ta města. A je to tak, že vlastně oni nám nekecají do toho, co máme ukazovat, jenom prostě chtějí jako mít takovýhleho guida. A není to takový guide, že se tváříme, že jsme tam lokálové, je to spíš, že oni nějak tam jako cestujeme. Když jsme u Ambi, tak co říkáš na kantýnu? Kantýnu v Politických hvězdních? No, tu úplně miluju. To úplně miluju, no.
A když jsem se poprvé potkal s panem Karpíškem, tak jsem mu téměř chtěl jako líbat ruku, že mu jako děkuju, co tady dělá v tom městě. A myslím si, že stojí před nelehkou věcí, aby se z nich nestal McDonald's nebo Starbucks, což těch lokálů už je fakt dost. Ale to je na nich, jako aby vy zjistili, kdy je ten strop, kdy už to je moc. A jsou lidi, kteří nenávidí lokál, že říkají, to už je jako McDonald's na pivo. Já jsem lokál vlastně nikdy moc neměl rád. Třeba jídlo tam, jako teď se nechci, kdyby se náhodou někdo díval z lokálu, jako to jídlo je skvělý, ale pro mě je to furt to, že si tam můžu dát to pivo, že se znám s tím výčepákem. Jasně. A že si můžu sednout ven na ten chodník a že to pivo nestojí 100 korun a že mě nevyhodí. A že vím, že ty holky, ty kluci, co tam dělají, tak mimochodem se tam netočí každý týden, jako v každý druhý restauraci. Tak to asi taky znamená, že je třeba dobře platí a že se k ním třeba slušně chovají. A chovají se slušně i k turistům, i k těm lokálům. A to je pro mě jako strašně zásadní v té Praze, protože v Praze je víc turistů než Čechů, takže s nima musíme se naučit žít. Co, Martin, máš ještě něco? Já ale myslím, že asi všechno. My sice se nic nepřipravujeme, ale to je dobrý a hezky se s váma povídal. Jo? Já se jsme rádi. Beru se moc vážně, co? Vy taky, jo? Ne, v pohodě. Já myslím, takže, že se bereme. Tady má Martin, sebou, Martin, co jsme si psali mezi sebou. Jo, ještě asi řekni, vlastně my tady máme takovou tradici, ve dvou dílech už to je tradice, že host vždycky nám něco přinese, co zůstane na tom stole. Ty si knížku teda si přines, ale ta tady nezůstane, ale prostě já žádnou nemám. Přinesem, jasně, nechám vám tady klidně pohlednici. Tohle je to je z Paternoster. To je Trip Advisor, který ale je udělaný na Trap Advisor. A vidíte, jak ta sovička je naštvaná? To je úletné. A proč je naštvaná? Poznáte to? Jako co se na ní změnilo, aby byla naštvaná? Obočí. A jo. A my jsme to s Honzíkem na tom dlouho hledali. Vůbec jsme na to, a pak, když jsme si dali vedle sebe, tak tohle je certifikát turistické pasti Trap Advisor, kterou nám udělal Lukáš Veverka, takovouhle nálepku. A my jsme to Ale píš to všude? Ne, už ne. Jsme to ale dřív jo. Občas jsem to někam dal. Tak doufám, že to nemáme na dveřích teď, pak to zkontrolujeme. Ne. No a samozřejmě běloruské ruble, což jsou prostě prošlý běloruský peníze, který dávají takový pobudové turistům a vydávají to za české koruny. Tak tady máte kolik? 1 000, 2 500. Hele, tak to je přesně za 100 euro. Tohle je za 100 euro. Takhle, když přijde turista a řekne, nebo za dolary by mu to dal, protože to vychází jako líp, že jo? Tak on by mu řekl, tak já ti dám 2 500 korun za dolary, protože on vidí, že by dostal 2 A on řekne, no tak tady to máš. Má mezi tím ještě vždycky strčenou 200 českou, že on třeba řekne, jdi si to ověřit, že to je český, dáme, skoč si to. Jo, a dám mu to. Jasně, jasně. Si nemají dít, neboj se, já ti věřím, já tady počkám na tebe, víš, jako vytvoří tu důvěru a to. A tak to si tady můžete nechat. Děkujeme. A ty jsi nám jednou ukazoval, že jsi měl takový strašný pakl, takhle bankovek. Kde jsi se k tomu dostal? Asi nemůžu říct. No, hodně jsme jich fakt vzali těm, nebo oni nám je dávají svobodně, důležitý je zmínit. Ty hrůličky, svobodně řekli, pod nátlakem. Ne, já vždycky jenom říkám, just give me the bill. Please. Takže těch jsme měli plno od nich. A pak se mi ozval můj kamarád, který dělá v Člověku v tísni. Zajímavý, kam to nemíří. A oni mají na letištích takový ty boxy, ze kterých mají ty měny různý, jak tam lidi pomáhají. Já nevím, jestli všechno to bylo z nich, ale myslím si, že on mi tvrdil, že jo. A takže to bude znamená, že ty pokradení turisti to na tom letišti hodí. Možná to mají z celé republiky, z celého světa, já nevím. Jo. A on říkal, oni to vždycky nějak jako musí rozstřídit, že jo, asi předpokládám tyhle ty dary. A on říkal, hele, máme tam hrozně těchhle z těch jako prošlých, tak jestli je chceš, tak si je můžeš vzít, jestli to na něco použijete, protože ta věc je bezcenná. A on mi řekl, a já tě dám, ale jedině, když budeš a přispívat na Člověka v tísni. Takže a je to můj skvělý kamarád. A já mám Člověka v tísni. Takže přispíváš strašně teď tím, co on ti dal. Ne, posíláš tam. Ne, dal jsem si trvalou platbu na Člověka v tísni a s každým dalším hejtem a nenávistí na Člověka v tísni od přidáváš víc. A ne přidávám víc, ale jako těší mě to u srdce, že jim pomáhám a ty lidi znám a jsou skvělí. A minimálně kvůli tomu, že dělá jeden svět festival, nevím, jestli někdy chodíte nebo ne, tak to je známe, ale nebyl jsem tam nikdy. Fakt si nikdy zajděte, kluci. Myslím, že vás jako zrovna pro vás je to fakt super. Jako někdy se spálíš, že jdeš na blbej film, jasně, ale třeba to k tomu patří. To k tomu patří. Tak to ale, je ve varech. Ale, no, jasně, ale ty kraťasy jsou vždycky jako dobrý, minimálně tím, že když to je blbý, tak to brzo skončí. Já jsem se ještě vzpomněl, co jsem se tě chtěl zeptat. Vlastně, když jsi točil o těch taxikářích, tak mě by zajímalo, jaký k ním máš teďka vztah. Jestli s někým jsi pořád v kontaktu, protože ty jsi se s nima několikrát sešel, tak jak to je?
Jsem poměrně v kontaktu s Giovannim, což je jeden z těch italských taxikářů, se kterým jsme se potkali na nějaký jako firemní akci, kde on naprosto změnil povolání, což bylo poměrně zajímavý. Takže teď už to nedělá, už není taxikář. Ne. A co dělá teďka? V nějaký firmě, nevím, asi bych to ani nechtěl říkat. A tak s tím jsme se jako párkrát potkali a myslím, že si vždycky máme jako hodně co říct. Je to zajímavý. A je to vždycky jako ne úplně opatrný jako se s ním bavit, ale rozhodně... A je to v dobrým teda jako? Jo, já jsem to hodně tohle potřeboval, musím říct. Já jsem hodně potřeboval jako si, asi s ním říct, že to nebyl jako osobní boj, kdy já jdu jako po jeho krku a on půjde po mým krku, ale byl to boj, jako já jdu proti nějakému tady vašemu systému, se kterým nesouhlasím a vy můžete souhlasit s mým systémem, ale... Za mnou vlastně žádný systém nebyl, jako chtěli zabít mě. A s jinýma jsem se moc nepotkával, ale zase teď se nebavíme o taxikářích nebo podvodnicích, který by takhle podváděli. A s taxikářem já mám vztah úplně skvělý. Jako pražský taxikáři jsou skvělí a chlapi ženský, jejich prostě bambilion, nebo jich, jsou jich tisíce a všichni jsou, nebo všichni naprostá většina jsou fakt v úplný pohodě a jezdím taxíkem furt. A vždycky si v pohodě pokecáme. A oni často jsou jako rádi za to, že jsem to dělal a prostě nenávidí tyhle ty kokoty, který jim to kazí. A ten Giovanni, ten byl odsouzený nějak nebo? Soud probíhá. Probíhá ještě. Takže já vůbec nevím, jak tohle dopadne. Tam jim hrozí nějaký jako šílený tresty, což mě teda překvapuje. A všem z té skvadry nebo? Asi sedmi, no. Oni jako... A Jelen je mezi nima? Jelínek je mezi nima, no. Toho jsem nedávno kluci viděl, ty. Jsem jel. Nechci říct úplně kde. A najednou jedu a vidím takovou jako na místě, kde úplně to není normální, že by stálo jako sedm divných týpků. A najednou koukám, říkám, co tady dělá těch sedm divných týpků? A teď najednou úplně zavostřím, říkám, holy shit, to je jelen. A tím pak jedeš v tom autě a to už jenom jsem čekal, jako, že něco vrazím, co mi udělal. A pak jsem přemýšlel, že jako zastavím a půjdu za nima, ale pak jsem si říkal, že jako ta nenávist tam asi furt bude, těžko říct. No. A mě strašně překvapilo, že on tenkrát si tě pozval, že k sobě, ano, já ti všechno jako řekl, na férovku ti přiznal, že neplatí daně. Jo, mimo jiné. Částečně. No a vlastně... To budu obhajovat, ty. No a vlastně jsem si úplně říkal, jako... On když tohle to řekl, tak to už musel vědět, že jako snad za dveřma na něj budou čekat, ne? Nebo... Hele, byl to tříhodinový rozhovor, který někde je k dohledání, i když teď nevím, jestli jako ještě bude. A tam bylo jako, že on hovořil o nějaký části toho příjmu, kterou nedá. To já fakt obhajuju pana Jelínka, OK. A... To je ten stockholmský syndrom. Asi to chceš vyžehlit, viď? Aby příště, když ho potkáš, tak aby si mohl zastavit a jít. To asi ne, tak tam jako jeho názor se nějak nezmění. Tak víš co, jako já si myslím, tak že... Tak on to dělá pořád? Ne, on to nedělá, on dělá něco jiného určitě. Ale tam já si myslím, že celá ta věc se vyhrotila tím a on k tomu opravdu přistupoval jako normálně. Jo. A já jsem... Tohle já považuji za hrozně důležitý v jakýmkoliv odvětví, že kdokoliv může spolu komunikovat. Ale tam to prostě podělal ten Ryáček, který mu jako jeblo v bedně. No. A on nás vytáhl z toho auta a byl úplně prostě nasranej, což on takovej je, ten typ. A mimochodem, my jsme mu tam nějak sedli do toho auta, on možná měl pravdu, on se mě zeptal, jestli chci odvíct, já jsem řekl, že ne, nebo já už nevím, jak to tam přesně proběhlo. Ale on v tu chvíli jako pokunil pocit, že děláme něco, co nemáme, tak měl v klidu zavolat policii a říct, pán mi sedí v autě, já se to nepřeju, policie by řekla, vystupte z auta, já bych vystoupil z auta a takhle jsme to měli řešit, jo. Což by takhle možná řešil Jelínek. Jelínek byl kliděs a řekl by, prostě pane Rubeši, vystupte mi z auta, nebo zavám policii a budu fakt naštvaný, jako. A Bůh, jak by to bylo. Ale tohle prostě tenhle člověk je jako pošuk a blázen. A jestli jste to viděli, jak prostě je mu prostě ruplo v bedně a je mu rupá v bedně, prostě i mrvére. A jestli někomu rupá v bedně, tak nemá dělat taxikáře. No, tak ono, teď zase to nechci jako škatulkovat, ale obecně se tak jako říká, že jsou trochu jako tyhle ty lidi. Já ne, já jako ne, v poslední době už mám fakt jako, mám pocit, že právě ať se tato profese oddemonizuje od tohohle z toho, že prostě taxikáře to neznamená, že to je nějaký takovýhle jako cvok. Ať to může dělat prostě kdokoliv. Jestli si máma prostě na mateřský řekne, že si tím bude jako chtít vydělávat, tak ať to je jako normální. Máme taky dobrou zkušenost s tím taxikářem, tenkrát, když jsme natáčeli Nezapomenutelný na té pumpě. On tam čekal na myčku, ten taxikář, to byl zrovna z TikToku, myslím někdo, že jo. A někdo tam vyjel, když vyjel to auto, že, tak mu tam někdo vyjel jiný, že tam nestihl, že ho nějak zablokoval. A ten taxikář prostě vyběh a začal jako, tu si dáš prdel, ty ta, píp, prostě. A fakt ho tam jako úplně strašně seřval. A my samozřejmě jsme tam natáčeli nezapomenutý, tak jsme jenom otočili tu kameru tím směrem, přizumili jsme si to. A teď on to viděl, že jo, a co tam točíte? A uklidnil se a šel do auta a
vyměnili se hezky v té myčce, že a už byl jako klídek najednou. A to jsme si říkali, že jsou magoři ty taxikáři. No a ty jsi říkal, že oni po tobě dost šli. A jak jsi řešil ochranu? Víme, že jsi měl nějakou ochranku, ale myslím třeba nějaký jako mazání osobních údajů z internetu. Což my jsme třeba dělali. Trošku jo, tak oni samozřejmě věděli, kde bydlím. A asi, věděli? Asi si každý zjistí prostě, když to bude chtít, jako to každý zvládne. A chodil s náma na natáčení kluk, který byl skvělej. A kdo jste měli tu ochranku? Jenom vždycky na natáčení, jako pak, co se dotáčely nějaký díly. A jako vyplatila se, nebo vyplatila se. A prostě když tam jako namíříš kameru a on najednou po tím běží, že jo, tak ten Jirka byl skvělý, že ho prostě zastavil toho člověka. Pak se mi zlobil, že já jsem se s ním chtěl začít bavit a on prostě řekl, ne, ty jdi pryč, protože ty seš ten, co ho tady spíná vlastně. A... Jako musím říct, že z Jirky šel fakt strach. No. Ten byl fakt jako drsnej. Tohle, když jsme s tebou vždycky potkali, tak jsem si říkal, ty vole, nesmím ani uprdnout, ty vole, abych nedostal od Jirky bombu. To byl hustý, no, Jirka byl fakt skvělý. To byl nějaký tvůj známý, nebo ti ho nějak přeřadila nějaká agentura? Ne, nevím, odkud Jirka byl, ale byl super. Nebo jako, asi taky pravděpodobně ještě je. Doufejme. A přemýšlel si i nad nějakým jako obraným prostředkem, nebudu hned jmenovat jako třeba pistoli nebo také něco jako, ne, nikdy. Když si mě někdo chce zabít, tak mě zabije. Nemyslím asi úplně jako zabít a něco. A jestli mě někdo ublížit, tak mi ublíží. Jako já se umím bránit jenom tím, že to řeknu. A pokud mě někdo ublíží, tak prohrál. A když tak je to Jirka ještě. Ne, tak tady to opravdu bylo jako dobrý, že nám to pomohlo zachránit tu techniku. A pokud prostě se nějaký člověk jako rozhodne, že mi prostě namlátí, tak to je jako jeho choice. A to je vlastně zajímavé, že v těch dílech oni tě několikrát napadli, ale to tam ještě Jirka nebyl. Ne. Když tě třeba Riáček, ne. Že jo, to tam to u toho Jirka nebyl, protože to vůbec vlastně nikdo moc jako nevěděl, co točíme pořádně. To u toho byla jenom moje ségra, která to fotila. A dostal se Jirka do akce někdy? Jenom jednou, když čapnul nějakýho toho týpka, který šel po té kameře. A to já jsem tam ani jako nebyl, a tehdy ani to nebyl Markus, to jsem točil s někým jiným. Jenom jsem potřeboval pár záběrů a šli jsme tím městem. Kameraman si postavil kameru, začal točit nějakého taxíka, já mu říkám, natoč tohodle, protože jsem jenom potřeboval záběr, jak stojí na zákazu nebo něco. A najednou přišla taková svinucha, která tam rozdává letáky do dneška a šel za tím taxikářem mu jako říct, že ho natáčíme, že ho taxikář vystartoval, běžel proti té kameře a v tu chvíli ten Jirka ho jako zastavil. A v tu chvíli já jsem tam přiběh, začal jsem se a on ještě, že ho po mně jako začal vyjíždět a ten Jirka to tam jako uklidnil celý. No. Mimochodem teď už nestojí na těch místech pro... Stojí. No já jsem minule šel okolo a nestáli na těch místech před tím kartiérem. Co to je za ty místa? To jsou pro ty... No tam to má taková firma jedna. No, no ty má jaký ty, auta, jo, ty historické auta, no. Ale stáli na postižených. Jo, oni stojí všude možná. No, tak to jsem si říkal jako změna. Ne, oni, když jim to pak uvolní ty veteráni, tak si zase stoupnou tam. Aha. Takže změna malá a pak stojí dál, stojí před mincovnou, v Dlouhý stojí. Těch míst jako... Všude jich je plno, nebo v tom centru jich je plno. A to je přesně, že ten Honzík, nebo když byste třeba šli vy, tak možná si toho nevšimnete, asi taky si všímáte víc věcí. Ale já to prostě poznám na první dobrou, protože mimo toho, že tam mám řidičák, vím, kde se může a nemůže stát, tak taky už prostě už podle auta to poznáš, podle klobouku, podle všeho možného. Podle toho, že ten taxík stojí a nehejbe se, to poznáš. Prostě taxík má jet, protože v tu chvíli vydělává. A prostě pokud stojí, tak prodělává a pak se musí zahojit na někom jiným. A je prostě alarmující, že ty měšťáci s tím nic nedělají. Tečka. A pokud ti někdo bude říkat, že nejsou, tak už mě tenhle argument už na mě prostě nefunguje. Nazdar. A my jsme taky takový provokatéři, že vlastně nám, jak Martin zmiňoval ten konflikt s tím měšťákem, tak to mělo ještě dohru. Nám přišly dopisy. Museli jste jít udávat, že to vždycky chtějí. Ne, nemuseli jsme udávat, no. ale měli jsme, byli jsme předvolený, že jestli, že někdo nějaký anonym asi podal trestní oznámení, nebo nevím, jestli anonym, prostě pro nás to, na ty lidi, na ty prostitutky a na toho pasáka, že na urážku na cti, že nám v tom videu nadávají a že jsme byli patrně uraženi. No a takže nám přišel dopis, kde jsou jména těch prostitutek, to je vtipný, je tam jméno toho pasáka, kterýho, nebo toho člověka, kterého my jsme označili za pasáka. A tyhle ty jména tam všechny jsou a je tam napsáno, že pokud to chceme řešit, takže máme se jako ozvat. No. Jasně. A je tam přesně ta věta, co oni nám řekli, kde nám jako jo, tam jsou vyjmenovaný, všechny ty koště a ty... No, nebudem říkat všechno. Urážka na cti. No. A mě bylo vtipný, že mě přišel tenhle ten doporučený dopis domů a protože už tam nebydlím, tak jsem si chtěl zjistit, co to vlastně vůbec je. A ta paní mi přes ten telefon říká, no to je urážka na cti. A já jí říkám,
A já jsem někoho urazil, nebo někdo mě? A počkejte, to zjistím. A pak, no, tak to je tohle. A přesně věděla, co to je za video. A ona, to je, jak jste točili s těma pasákama, s prostitutkama, tak oni vám tam nadávají. A teď to začala říkat, jo, tak to asi že u nás nikdy nevíš, jo. No. Taky to mohlo být úplně naopak. Oni mohli dát, že, jo, že jsme je urazili nad tím, že osočujeme, že jsou prostitutky. No. Přišlo tobě někdy něco takového, jako že policie řešila nějaký tvoje video? Asi jo. S tím Kubátem, co jsme se strkali o tu kolu, tak jsem se musel páchat vidět a to bylo úplně jako pod úroveň prostě všeho. Já vím, že ty si pak daroval na Stream Fans Party to tričko politikolou do tomboly. No, jsem musel sedět u nějakého stolu prostě s nima, s nějakým úředníkem, tak jsem jim řekl, že už tam jako nikdy se s nima nechci vidět a to bylo jako pod úroveň prostě našeho systému demokracie, kdy tam nějaký úředník tě jako předává tvoji občanku tomu člověkovi, který tě někde jako, nevím, a bomba. Jsem to sepsal, nedávno jsem si to čet, když on prostě furt po mně vyjížděl přes ten stůl, říkal, ty smradé, a takovýhle věci. A jsem tam seděl, jenom jsem koukal na toho úředníka a říkám, jak jsi domů. Říkal, no to teda ne, pane Rubeši, vy jste to teď rozděl, tak to taky jako tady musíte. A říkám, ne, já chci všechno stáhnout, pan Kubát mi nic neudělal, a jde domů, jak chci jít domů. Tak bizár byl hlavně ta levná kola, že? To ani nebyla originál. Spíše bizár, že jako, mě to je vlastně boost, jo? Že tady prostě nějaký kokot jako na mě křičí přes tu a já si říkám, tyva, to jednoho dne tady takhle bude sedět moje máma, jako když někdo dá facku a budou se k ní takhle chovat, nebo bude tady sedět holka, který chlápek dá facku a ona se s ním tady bude v občanskoprávním sporu. A největší bizár byl, že ten úředník to nechápal. Pro ní to bylo úplně jako, jo, tady přišla ponožka jedna, ponožka dvě, tyjo, a teď se mi tady pohádají. A bylo mu to jako úplně jedno. Pro ní, my jsme tam byli jenom nějaký jako jedna strana sporu, druhá. A tak to už, jako, tak to jsem tam byl jednou. To jsem pak ti chodí jenom ty doporučené dopisy furt, jako furt. Prostě jenom ty úředníci ti furt něco píšou a něco se tě ptají a ty už si říkáš, ty vole, prostě já už tam nechci, já už nikdy nechci se vidět s tímhle prostě člověkem a s tím úředníkem a něco. Tak tobě musí asi chodit i hodně typů jako diváků na nějaký kauzy a takhle. Jak tohle řešíš? Setkáváš se s nima? Ne, absolutně ne. Jako pokud to jako ten člověk prokáže jinak, než mám něco skutečně důležitého, co musíte vidět, tak to asi předpokládám, že vám chodí taky. Taky, no. Spálili jsme se jako několikrát za začátku, že jsme se scházeli a teď už prostě taky jako píšu, taky že opatrnější. Pokud to je něco zajímavého, tak ať mi to napíšou a pak klidně se můžeme sejít a většinou ty lidi řeknou, ne, přes právě to nechci napsat. Oni, prostě, že to nemůžou napsat. No. Jasně, všichni jsou strašně důležitý, no. Jenom chtějí být důležitý. A pak ti, to si pamatuju, to mě jednou někdo přesně, jsem se spálil dvakrát, že jo, a ten člověk mi řekl. Někdo bere úplatky. Říkám, OK, kdo? Nevím. Ale někdo určitě. My jsme se takhle setkali s pánem, co kontaktoval i tebe, ale myslím, že ty už jsi se s ním nesešel, že už jsi byl jako poučený. A to byl pán, co měl tip, nebo asi budeme říkat tip, že automaty na lístky na metro podělávají turisty. Že tam hodí prostě turisti 25 korun a nevypadne jim žádný lístek. A teď nám řekl přesně, který automat to dělá, tak jsme to šli. Malostranský náměstí, no. Tak jsme to jeli vyzkoušet, no samozřejmě nic, jo, normálně to. Pak ještě říkal, že má další tip a to, že revizoři berou peníze od turistů, že normálně vyberou za pokutu a nechají si to. To je těžký, no. Tyhle typy, jako samozřejmě, to spíš než typy, je to takový, jako ano, to se asi někdy děje, asi někdo dokáže do automatu dát něco, aby mu to zadrželo peníze a pak si je vyndal. A jestli se to děje organizovaně těžko, jestli se to děje organizovaně, tak na to jednoho dne někdo přijde. On tvrdil, že to dělá přímo dopravní podnik, no, ale to jsou prostě věci. Jakože servisák dopravního podniku to prostě dělá. Jasně, ale tak to nedělá dopravní podnik, ale dělá to servisák dopravního podniku. Jasně, a pokud to ten servisák dělá, tak na toho jedno dne někdo jako snad musí přijít. A v tu chvíli asi je nejlepší to přeposlat na dopravní podnik, aby jiný servisák to zkontroloval, jestli to jde. A prostě jako mně přijde, že tyhle věci už snad. No tam asi se to někdy někde děje. Jasně, ale víš co, ale jako kdybychom řekli, jako kdyby za to přišel a řekl, policie ti berou úplatky. Jako určitě u policie historicky byl někdo, kdo si vzal úplatek, ale ty nemůžeš kvůli tomu odsoudit celou policii. To je stejně jako taxikáři kradou. Ne všichni, tak no, jako jsme zpátky. No, to je, jak jsme měli, že s těma pasákama, všichni říkají, no tak ty policajti, to je jasný, ty jsou podplacení. A my, hele, může to tak vypadat, ale za první nikdy bych to neřekl, protože žádný důkaz nemám. A je to strašně jednoduchý tohle říct, jakože policajti jsou podplacení. Stejně tak se tam mohli flákat, stejně tam tak mohli něco řešit. No. No to já jsem teda jako hodně alergický. Na politici kradou a policajti berou úplatky, to mě jako faxer. To mě jako hodně vadí. A když to někdo řekne, tak jako poměrně tvrdě na něj zasednu a řeknu, tak, teď mi ale řekněte, který z politiků krade. A dejte důkaz. Protože těch politiků jsou tisíce. Jako to není jenom 10 ve vládě a 200 poslaneckých sněmovních, těch je dalších prostě jako, prostě přesně, a dejte důkaz. No, tak to.
Já se můžeme ještě podívat rychle na ty témata, ale já si myslím, že jsme jaký projeli všechno. A myslím, že nemusíte mít asi 4 hodiny. Kolik máme čas? Hele, akorát hodina 20. Hodina a půl. My ti moc děkujeme, že jsi přišel. Já díky, kluci, vám. A doufáme, že knížka se rychle vyprodá a to myslím, že se nemusíme bát, že bude velký zájem. Abyste mě museli dělat dotisk. A těšíme se na další tvoji tvorbu. Já díky vám, já se těším na vaši tvorbu a gratuluju ke všemu, co děláte. A ještě mi řekněte, kdo bude další host. Další host máme několik tipů. A zatím my to vždycky nechceme prozrazovat, protože nevíme. Aby to nebylo trapný, kdyby nepřišel. Přesně, kdyby nepřišel. Rozumím, rozumím. Tak. Ale tak možná ten... Ne, to mi neříkejte, ne? Leoš Mareš, ale tak ne. Tak díku. My děkujeme, že jste se dívali, nebo jste to poslouchali na Spotify nebo Apple Podcast. Pokud jste nedali odběr, dejte odběr a uvidíme se příště. Díky. Čau.